Já vás zdravím, moje jméno je Vlado a vítám vás u podcastu Vsaď se, že značky Saskabet, ve kterém primárně budeme řešit fotbalové Euro 2024. Já jsem tady od toho, abych se hlavně ptal našich dvou fotbalových legend, kterými jsou Láďa Šmicer a Honza Koller. Já vás zdravím, kluci. Čau, čau. Ahoj, čau, Láďa, čau. Ahoj, zdravím. Já myslím, že bychom mohli začít tím, že bychom vysvětlili, co mám na sobě, což není věc, kterou jsem si přines já sám, ale ty jsi mě ji obdaroval. Počkej, neobdaroval, jsem ji přines jako na natáčení. Dobře, tak já vrátím. Ale to je dres Eura 96, ale zároveň je na něm napsáno, jakože jste vyhráli. Ano. Víme, že úplně neklaplo. Je to dres, který vlastně ještě nespatřil světlo světa, protože my jsme ho měli nachystaný na to, kdyby jsme to finále vyhráli. Jasně. Byl v kabině připravený. No a když jsme se po finále vrátili smutný, tak tam ležel a kdo chtěl, jak si ho vzal jako na památku, nebo na památku. No ano, na památku. No a já jsem si ho vzal a mám ho od té doby doma a tak jsem si říkal, že by dneska byl docela dobrý, by byl takový motivační třeba pro ty naše kluky, že kdyby zase jsme třeba takovýhle dres vyrobili, jo, třeba na finále letošního Eura, že by to nebylo špatný. Akorát jestli to nebyla chyba právě, že se to takhle udělali dopředu a jestli jste neurazili fotbalovýho boha. Ale ty to víš, na finále máš všechny ty týmy připravený, prostě ty takovýhle trička, ale hol vždycky ten druhý tým je nechá prostě v krabici, no. Takže tohle je velmi raritní záležitost. Já se s tebou pak domluvím, kolik za to budeš chtít. Jsem ochotný zaplatit zlatem. Ale tohle se nikdy jindy v historii Eura nestalo. Je to opravdu vyloženě jako na finále. Není to, že jste postoupili třeba do čtvrtfinále a něco podobného měli kustodit taky připravený? Ne, to ne. Takhle dopředu nikdo nikdy nemyslel. A ne, to se samozřejmě dělá jenom na to finále. Na čtvrtfinále tam se spíš jako bavíš o jiných věcech. No. Před námi je Euro 2024 v Německu, který je dost speciální tím, že je vlastně největší v historii všech evropských šampionátů. Ten počet týmů se zvětšil oproti těm klasickým 16, teď bude 24 týmů. Jak zásadní myslíte, že tahle změna je? Tak jak zásadní, samozřejmě dřív tam opravdu, když tam bylo těch 16 týmů, tak tam bylo opravdu 16 opravdu top týmů. I ten systém byl jednodušší, takže sám jsem zvědav, jak to bude vypadat, ten nový model. Samozřejmě už je to osvědčený z mistrovství světa, když se hrálo se 24 týmy, takže si myslím, že to asi nebude problém, že už je to v tomhletom zaběhlý, ale jsem zvědav i na ty týmy nové, který, jak tam bylo těch 16 týmů, by se tam v životě nedostali, třeba Gruzie, Albánie, takže na tyhle týmy já jsem zvědavý, jak se s tím popasujou a hlavně pro jejich fanoušky to bude velký zážitek. No, je to, pohltí to celou Evropu. Já si myslím, že i to je cíl toho rozšiřování, aby prostě tím šampionátem žila celá Evropa. Souhlasím s Honzou, že těch 16 týmů bylo přece kvalitnějších, jo? Že tam byl každý zápas ve skupině, byl prostě jako neskutečně vyrovnaný, těžký. Teď přece jenom se mi zdá, že se tam dostane pár outsiderů, ale zase nechtěli by mluvit o outsiderech, protože podle sázkových kurzů mezi outsidery patříme i my. Jsme říkali, že se tam dostala Gruzie, Albánie a Albánci nás vymetli ve skupině, takže jako úplně bych nechtěl takhle mluvit, že jsou tam outsideri, buďme takový. Já myslím, že jsme měli štěstí, že to je na 24 týmů, že možná bychom se z té kvalifikace ani tam nedostali, kdyby to bylo těch 16. No je pravda, že při každém Euru se objeví nějaký černý kůň toho turnaje, kdo zazáří a nikdo to od něj nečeká. Můžeme vzpomenout na Euro 92, kde se Dánové objevili vlastně úplnou náhodou a celý ten turnaj ovládli, že? Je těžký říkat jako černýho koně nebo nějaký favority. No, favority je lehčí říct favority. Černý kůň, jasný, to jsme my. Černý kůň. No, tak přáli bychom si to všichni, že jo? Tak jako všichni, jako když jdeš na turnaj, chceš, aby si šel celý dál. Ale... Jo, já tam mám, jako třeba Ukrajina, se mi líbí ty hráči a tím, jak ta jejich situace, tak ty bylo hodně semklý, tak to je pro mě takovej největší jakoby černý kůň, který by mohl dojít daleko. Já bych měl Holandsko, ale nevím, jestli to už není takový jako outsider, nebo není takový tým, to je spíš tým, který se něco čeká, ale protože hráli dobře teďka na mistrovství Evropy v 1988, to tady vyhráli Van Basten a v Německu zrovna, takže myslím si, že jako když je to v Německu, že to jak se sousedí s Německem a že tam mají takový, jako, že se cítí, že jdou jako doma, tak si myslím, že by mohli jako dojít daleko, ale už asi nemůžeme říct v Holandsku, že je černý kůň. Když si nakous Německo, tak to je samozřejmě blízko i pro naše fanoušky. I pro nás je to jedinečný šampionát v tom,
že je to konečně blízko k českým hranicím. Jedinečný je to podle mě i v tom, že Německo je fotbalová země, naprosto skvělá infrastruktura, myslím tím fotbalovou, stadiony na jedničku. Jak moc je tohle taky zásadní, nebo jak moc se o to víc na Euro těšíte tím, že jste v Německu? Samozřejmě, já jsem pro ještě Německo, že to znám, můžu jenom potvrdit, opravdu tam ještě Němci tím fotbalem žijí, ty stadiony jsou opravdu excelentní infrastruktura a ještě my jsme měli štěstí, že jsme byli nalosovaní do skupiny, kde hrajeme zápasy v Lipsku, což je 300 kilometrů skoro od Prahy. Akorát Hamburg je trošku ale pořád je to ještě, pořád je to dobrý, takže myslím si, že čeští fanoušci už, co vím, tak už houfně kupují lístky a těší se na tuhletu mega akci v Německu. No, já si myslím, že je skvělý, že máme 2 zápasy právě v Hamburku, protože na jednom místě budeme hrát obě dvě utkání, to znamená, že ten čas mezi těma zápasema, tam budou různý programy, koncerty, bude tam český dům, bude to prostě úžasná, jako, myslím, jako příležitost pro ty fanoušky se tam potkávat, strávit spolu nějaký čas a prostě bavit se. A to si myslím, že je pro naše fandy skvělá novinka, že můžeme tohleto uspořádat mezi těma 2 zápasy, takže já budu taky v Hamburku po celou tu dobu a moc na to těším. Já taky musím potvrdit, tam máme nějaké právě programy, že tam budeme k dispozici fanouškům v tom českém domě nějaký den, takže já se na to těším, že to bude pro mě jakhle premiéra. Jako divák, ne jako divák na fotbalově, já většinou spíš divák jezdím hokej, ale takhle fotbalový, ten svátek velký, tak to je pro mě to bude poprvé jako divák, tak jsem na to zvědav, jak to bude probíhat. Slyšel jsem, že Hamburg je vyhlášený taky klubama a barama, takže můžu jenom potvrdit, že to bude dobrý. Já si myslím, že právě naši fanoušci se na to moc těší. Ale my máme pověst fanoušků jako ve světě dobrou. Já myslím, že všechny ty mistrovství, co jsme vždycky jezdili, ať už když jsme hráli, tak jsme vždycky cítili od těch pořadatelů, že na naše fanoušky si většinou nikdo nestěžoval, že naopak jsme přátelský, my aby jsme se s někým hádali, my si s ním radši dáme pivo. Jo. My upijeme vždycky. Takže, a tím to vždycky jako začne a my jako opravdu jsou vítaný. Já myslím, že naši fandové mají dobrou pověst ve světě, za co jsem strašně rád, jo, protože to je vlastně podstatná připomínka, že pivní národ přijede do pivního národa. Tam to se těší nejvíc ty naši fanoušci, což vím i od mých kamarádů, který tam jedou a No, to je ještě taková změna oproti tomu poslednímu Euro, tak poslední Euro probíhalo hned v několika evropských zemích. Teďko to máme v jedné fotbalové zemi, tak se tak zeptám, jakýho formátu vy jste jako větší fanoušci? Tak jednoznačně v jedné zemi, prostě ten šampionát víc tím žije, prostě ty fanoušci se setkávají a prostě je to, než dáme jeden zápas hrajete v Baku, druhý dáme v Kodani, třetí já nevím, v Římě, tak to je prostě, i pro ty fanoušky je to náročný, jak finančně, i časově na tu organizaci, jak to zvládnou, takže to jednoznačně souhlasím, že by měl být zachován ten formát jednoho státu. Přesně tak, jako rozumím ještě tím, jak se to rozrůstá, že si pomůžou 2 státy. Sousední třeba. Takže ty sousední, že si pomůžou, ale jakmile, jak říkal Honza, jsme vyhráli v Budapešti proti Holandsku a potom jsme jeli do Baku proti Dánsku hrát. No a to jsem, ani já jsem prostě takovou nejel, prostě, protože by to časově nedávalo jako smysl, jo, ale tě takovou dálku jenom kvůli jednomu zápasu a zpátky, kamkoliv jinam tady po Evropě bych zaletěl za klukama, ale tohle to bylo prostě strašně daleko, takže moc se těším na ten šampionát a Němci jsou prostě v tomhletom, to bude skvělý šampionát. Když zmiňujeme ty loňský nebo minulý Eura, tak pojďme trošku víc do historie, protože to bude 20 let od pro nás tak trošku památného Eura 2004. Tam jsme asi úplně všichni čekali, že že to vyhrajeme, takže dojdeme minimálně do finále. Zatrhli nám to tak trošku jako Řekové v zápase, ze kterého mají spoustu fanoušků ještě do dneška jako osypky. Tak jak to máte vy? Já mám taky osypky, no, hlavně to je pro mě, já bych měl nejlepší tu vzpomínku na to Holandsko, ale bohužel mě se vybaví ten zápas s tím Řeckem a hlavně tam moje šance 10 minut před koncem, kde jsem to tam mohl rozhodnout. Nechtěl jsem to zmiňovat, ale jsi s tím začal sám. Tak. Co se stalo, Honzo? A to je takový paradox, že zrovna s Rosou, s kterým jsme hráli na poslepu, tak já mu tam dal přihrávku a tenkrát poprvé jsem ho nepochopil. A myslel jsem, že si to veme a bude střílet, no, a on mi to hned vrátil a na to jsem nebyl připravený a než jsem se na to připravil, tak tu střelu jsem trošku uspěchal a bohužel to šlo nějaký půl metru vedle. No. Kdybych to čekal, tak se na to víc připravím a tu bránu bych trefil, jestli bych dal gól, a nevím, ale aspoň bych trefil tu bránu. No já souhlasím s Honzou, asi ve své kariéře mám jako jeden zápas, který bych chtěl jako vrátit nebo
změnit, vrátit se v čase, tak je to tenhle ten zápas s tím Řeckem, protože jsme měli fantastický tým, hráli jsme dobře, prostě všichni byli ve formě, jo? Tam se nebyl nikdo, komu se jako nedařilo, tam ať si dal kohokoliv i z lavičky, jsme potom, že jsme hráli s Němcema a vlastně Brickner vlastně nechal odpočívat celou základní sestavu, nebo takhle, on sám řekl, že nechce nechat odpočívat, on chce porazit jako Německo relativně s Bčkem. On chtěl ponížit. On chtěl ponížit, což bylo skvělý, že nám potom říkal jako důvod. On říká, ne, oni všichni říkají, že vás šetřím, ale prostě víš, jak je to? Že Bčko Česka porazí Německo na mistrovství Evropy. Takže určitě ten zápas s tím Řeckem. Taky mám špatnou vzpomínku na to, ten gól, který jsme dostali. Možná se mu mohl zabránit, kdybych jako tu situaci vyhodnotil, nebo kdybych se vrátil do opozici třeba o metr dozadu, tak bych ten odhlavičkoval. To je přesně, bohužel ten fotbal někdy je krutej a pro nás bohužel to Řecko bylo krutý. No. Teď, když si říkal, že to je jediný zápas, který bys si se chtěl vrátit v čase, jak mě napadá otázka, vyměnil bys to výhra v istanbulském finále za semifinále s Řeckem? Je to hrozně těžký, protože to je klubová soutěž, tady to je reprezentační a když jdeš za ten nároďák, samozřejmě chceš, protože víš, co se potom v té republice děje. Když jsme jako táhli úspěšně v Anglii třeba, tak to bylo šílenství tady v republice. Jo? A já jsem měl to štěstí, že jsem se tenkrát vracel z Anglie na svatbu a to, co jsem tady prožíval, to kluci byli v Anglii a nemohli to vidět, ale já na tu svatbu na Staromáku to byl obrovský zážitek na celý život. A vlastně jsem slíznul smetanu za všechny. My jsme na ten Staromák přijeli později po finále, jo? Ale ne, nevyměnil bych to, protože bych chtěl oboje. Ale nechme Řeky Řekama, to je prostě ta negativní vzpomínka. Pojďme vzpomínat na to hezký z Eura 2004. A jestli tam proběh zápas, který byl do dneška označovaný jako reklama fotbalu, tak to byl samozřejmě zápas s Nizozemskem, ve kterém jsme prohrávali 2-0, nakonec jsme to ovládli celý ten zápas 3-2. Za stavu 2-1 pro Nizozemce jsme šli tenkrát do šaten, nebo ne my, vy. Ale co v té šatně probíhalo? O čem jste se tam bavili? O čem mluvil Karel Brickner, případně kdo tam měl nějakou jako speech, která třeba změnila vývoj té hry? Já už si to moc ani nevybavuju, jak to tam bylo. Tam bylo, že jsme snížili na ty 2-1. Tak důležitý, no. Trenér... To jsi dával ty na 2-1? Jo, tam Milan mi to dával a tam trenér Brickner okamžitě zareagoval, vlastně po tom druhým gólu tam šel ty místo, myslím, Zdeněk Rigery, ne? Poslal mě hned rozsvičovat a vlastně říkal 5 minut a jdeš. A v těch 5 minutách si dával toho góla, nebo já už jsem se rozcvičoval, tak už to tam Barry dostal od někoho a dali jsme gól na 2-1, tak jsem říkal, nevím teda, jestli tam půl nebo ne, ale Brickec jako úplně v pohodě, jako jdeš tam, to takhle ne, takhle to rád nebudem, jdeš tady, bum. Jsem tě málem připravil o ty možnosti nastoupit v památným zápase. Já jsem říkal, Ksaku, co ten Honza dělá, já mám jít hrát a teď dá gól, půjdu, nepůjdu a Brickner jako Karel, že jo, jdeš, tak jdeš, 2-1 a tam už to bylo dobrý, jako, tak už jsme si jako řekli, že pár chyb bylo, ale oni měli skvělý tým Holanděni, jako to bylo těžký, jako s nimi hrát, ale zase na druhou stranu, my jsme měli za sebou vítězný zápas, že první a s Lotyšema, tak jsme věděli, že se do toho můžeme obout, že budeme hrát otevřeně a budeme se snažit vyrovnat. Tak to byl plán, jo, a my jsme na tu sílu měli ofenzivní. Jo, tak hlavně my jsme s nima předtím hráli v kvalifikaci, my na ně měli docela štěstí, vždycky jsme to zvládli s nima a s nima se hrál skvělej fotbal, oni hráli jaký ofenzivně, takže to bylo opravdu, ty zápasy byly opravdu skvělý a trošku mi jich bylo líto, že si prohráci nezasloužili. Ale zasloužili. Ale byl to fantastický. Sice Brickner asi tomu se ten zápas moc nelíbil, na něj to bylo až moc otevřený a že to byl i ten advokát taky asi, takže tím asi stávali vlasy hruzou, ale pro ty fanoušky a pro celou tu fotbalovou komunitu to byl opravdu nádherný zápas. Tam bylo všechno, ale nevyhrali jsme jenom na hřišti, ale právě trenérsky. Já myslím, že právě tam Dick advokát udělal chybu, že sundal Robena. Přesně, to od té doby se to začalo převažovat a začali jsme je přehrávat. Takže tam i Karel Brickner i tím, že zareagoval, že tam dal mě, to vlastně vyhrál. Vyplatil se, ty si dal góla, že? Já dal toho rozhodujícího góla, takže to jsou takové věci, které jako musíš mít dobrýho trenéra na to, aby si takovýhle zápasy vyhrál. Já věřím, že se mnou fanoušci a sledující budou souhlasit, že za tenhle zápas nejenom vám samozřejmě, ale patří jako velký dík, protože tohle je věc, na kterou český fanoušci si myslím, že budou ještě dlouho jako vzpomínat. Já si ještě pamatuju, že vlastně tebe při tom prvním góle tam neskutečně přepálil někdo.
Tebe tam zlomili při tom prvním gole, že jo? Tak to mě přepalovali pořád, že on si mysleli, že mám 2 metry, že můžou do mě kopat jak do brambor, takže to. A tak já jsem taky uměl rozdat, takže já jsem to bral. A v tom adrenalinu to necítíš třeba, když ještě dojede, ne. To dáš gól, tak v tu chvíli tě nebolí nic, jako neboj. Naprosto úžasný, tak byl náš gól číslo 2. Tvoje prsa na Milana Baroše a Milan Baroš to tam poslal pod sem, kam jdeš. Jako to je gól výstavní, podle mě jeden z nejhezčích, který kdy padnul na reprezentační půdě. Jo, tam Milan měl fantastickou fazonu a ten do čeho koup, tak tomu tam padlo a ta střela nemělo to jednoduchý, to bylo v metru a takhle to se dobře. A hlavně ten balon mu pomohl, tento Roteiro, který prostě lítalo a tady to trefil a když to pro mě to byla maličkost, já jsem tady to dělal pořád, takže hlavně to bylo o tom Milanovi, který to opravdu neuvěřitelně trefil. Nepřemýšlel si, že bys to tam třeba zastříhal nůžkama chvilku? No to ne, to fakt ne, takže tam to byla i taková naše taktika, jako, že aby takový překonat tu obranu, prsíčka a tam, aby Milan byl okolo mě a těžil z toho potom. Je pravda, že tohleto jsme cvičili a bylo všechno to... na Honzu a... No, ne všechno ne, ale v době, když jsme prostě se nemohli tím středem prostě dostat a bylo by to komplikované, nebo bychom riskovali nějakou ztrátu míče, tak bylo naučený, že jsme hledali Honzou ne do hlavy, ale do prsou, aby to sklepával. A tam už byl Barry, Méďa, Rosa, já Poborák, tak si sbírali tyhle ty balóny a to se to vysočilo. Proč riskovat nějakou těžkou rozehrávku v prostředku, když jsme viděli, že to, ale museli jsme si ten balón dobře připravit, aby to nebyly nakopávané na balóny z nouze. Takže my jsme měli rozehrávku dobře odzadu a tam jsme to dostávali a hráči už byli určení, kteří to mají kopat přímo jako přesně na Honzu, jo? A ten už si to potom polídal. On fantastický byl i ten třetí gól, že jo? Jednak protože byl vítěznej, ale tam se najednou objevil po nějaký střele, míč se odrazil od Van der Sára. Karel Poborský byl najednou sám před prázdnou, dá se říct, prázdnou bránou. Všichni čekali asi střelu, ale on ti nahrál. No, měl tam místo to dát, určitě tam měl místo to dát, ale viděl... Čekal jsi, že přijde nahrávka? Aby řekl pravdu, tak trošku jo, protože Karla znám a já jsem viděl, že Karel to vidí. Jo, a Karel nebyl takový hráč, který by za každou cenu chtěl dávat vždycky gól, spíš on vlastně, já jsem dal taky několik gólů, že v nároďáku a asi na polovinu skoro mi nahrál Karel. Takže... Já jsem taky dělal statistiku a na nejvíc gólů z těch 55 mi nahrál Karel. No. A u něj to je, on má větší radost toho nahrát, než sám jako dát ten gól, takže to bylo od něj, to bylo geniální. Tam v té pozici byl jiný hráč, tak to střílí na bránu. No. Takový český Mesut Özil. Právě proto jsem čekal, že mi to dá, no. Tak to asi lehčí gól jsem asi v národku nikdy nedal, než tenhle, no. Ale byl důležitý, no. Tehdy v roce 2004, 20 let nazpátek, tak z vás svítilo, že ten týp šlape a svítilo z toho, že nejenom na hřišti, ale že jste prostě byli celkově jako dobrá parta. Tak co zatím bylo? Byl zatím Karel Brickner, byli zatím kustodi, byly zatím nějaký rituály v kabině? Povídej. No, hele, já myslím, že si to řekl úplně skoro všechno, jako co tam bylo a bylo tam to ještě mnohem víc. Já myslím, že jsme se dobře znali. Měli jsme dobrý mix, byli jsme starší, střední generace a potom ty mladší, kteří tomu dodávali drive. Tam se povedla skvělá vlastně 21. Oni byli mistři Evropy do 21 let. Ty nejlepší kluci si posunuli do Ačka. Honza si nám vylínul z Belgie najednou prostě kometa, že jo, Anderlecht, Dortmund a prostě všichni jsme hráli v těch top klubech, v té době to byl Méďa Juventus, já s Barrym jsme byli Liverpool, prostě tam byl Zdeněk Griga Ajax, jo, potom Maria Jankovský a AC Milan, nebo to prostě bylo. Tam byli všichni hráči v té formě. Ale tam je důležitý, že máš třeba dneska Francii, ale tam ty ega jsou víc než to, ale tady to bylo naopak, že každý potlačil to ego, každý věděl tu svoji pozici v tom týmu, byli tam určený lídři a tohle byla práce Karla Bricknera a jeho realizáku, který prostě to nastavili a fungovalo to skvěle. Jaký byl vlastně Karel Brickner člověk? Jako byl to člověk, který vás dokázal seřvat v kabině, nebo si to nechával v sobě a vyřizoval vám to třeba asistenti, nebo jak to vypadalo? Tak on měl pár svých koníků, který vždycky, když měl špatnou náladu, tak ty to odnesli. Milan Baroš, Radek Kováč, ty chudáci za to třeba ani nemohli a tak to on měl takový ty obětní beránk, nebo ty kterým to dával najevo. Na nás ty starší si moc jako nedovolil, ale uměl nás pochválit, on věděl, jako kdy zvýšit hlas
a uměl to krásně nakombinovat. No. To znamená, že neměl moc rád jako frajírky, nebo jak byste to Ne, on právě, to jak měl ty kluky z té 21 vypiplaný, jak si je pipal, tak na ní se jako to, no. Tak, jo, věděl, to jako se nestalo, aby třeba Poboráka nebo Médiu, nebo takhle ty starší kluky, aby před celou kabinou jim něco, jako tak to už si tě vzal třeba stranou, ale přesně jak říká Honza, potom tam měl 2-3 jména, který, když už tak to dostal von, jako. Ale my jsme ho brali strašně jako trenéra, jako že tomu rozumí, že nám pomáhá jako na tou taktikou a tím rozestavením a že prostě nás vlastně při těch trénincích učí věci, které opravdu fungují potom v těch zápasech. A tím si nás získal a tím tak jsme měli jakou sebedůvěru, jako, že jsme mu věřili, že to funguje. Tak tím pádem si získal ten trenérský respekt, že tomu rozumí a i přesto, že jsme hráli v těch velkých klubech, tak jsme prostě zapomněli to, co nám říkali tam Trapattoni a Benitez a tyhle ty. A věřili jsme Bricknerovi, jo. Okay. A to si myslím, že fungovalo. On to měl skvěle podat ještě a uměl to s náma, no. Přiznám se, že jsem se setkali s názorama, že Karel Brickner tak trošku jako vyšťavil tu vaší generaci, že vlastně až moc nechával hrát ty svý jako známý jména a tím to trošku jako zmařil šance jako budoucí generaci si jako zahrát a nabrat zkušenosti. Jako. Je pravda, že jako měl svých 13 vyvolených a ty ostatní kluci mě to měli těžší, no. Jako, ty čekali na šanci jenom, když se někdo zranil. Takže je pravda, v té top formě, když jsme byli všichni a byli jsme zdravotně v pořádku, tak ty ostatní kluci neměli moc šancí si zahrát. Takže. No, ale já jako jsem s ním jako souhlasil, že neberu to, že by měl hrát. Ne, prostě hráli ty nejlepší prostě. V nároďáku musí hrát ty nejlepší a dokud jsi prostě nejlepší, nevím, proč by jako jenom kvůli tomu, že za 3 roky hrát nebudeš, aby hrál někdo jiný. Si myslím prostě, každý měl tu stejnou šanci. I ty, co nehráli, měli šanci ukázat v klubech, anebo i potom, protože ne vždy jsme hráli všichni kompletní a hráli, dostali šanci, no ale prostě neukázali toho dost, tak proto hráli pořád, hráli ty jiný, ale to je prostě, jo, to prostě, za mě v nároďáku musí hrát ty nejlepší. A je pravda, že pak, když někdo vypadl, tak z těch kluků někdo, když přišel, tak ty kluci byli jaký kvalitní. V dnešní době by hráli všichni v základní sestavě naší reprezentace, tak dokázali zastoupit, třeba když místo mě nastoupil Vrátil Lokvenc, tak vždycky tam byl platný, takže ty kluci brali tu roli, byli vždycky připravení tomu týmu pomoct a byli v té partě a o tom to byla ta parta, že to nebylo, i když věděli, že on ten trenér má těch svých 13, tak i tak byli furt nachystaný a byli vždycky připraveni tomu týmu pomoct. A oni ty kluci čekali na svou šanci, třeba Jarda Plašil, tak tam byl, jo, a koukal jako ty tréninky byly skvělé, my jsme měli skvělý tréninky, to byla ta kvalita na těch tréninkách byla skvělá, protože opravdu jsme to všichni uměli. Tak a ty kluci si počkali, no potom Jarda odehrál 100 zápasů v nároďáku, jo, takže když tu kvalitu měl, tak sice si třeba v tu chvíli ještě nehrál, ale přišla ta šance. A potom to převzal to po nás. Takže já si nemyslím, že jako Brickner zabil jako nějaký talenty, ne, prostě hráli ty nejlepší a když jsme skončili, tak museli přijít jiný. No. Jasně. Ať neřešíme jenom Euro 2004, tak samozřejmě další Euro, který se v historii vždycky na něj rádo vzpomíná, tak je Euro 1996 v Anglii, to si zažil ty. Tak já jdu na kafe. tak počkej, tak já začnu takhle. Co ty si dělal, když bylo Euro 96? Jak to sledoval? Já si pamatuju, já jsem zrovna přestupoval ze Sparty do Lokerenu a byl jsem vlastně, měli jsme akorát tréninkový kemp před sezónou v Lokerenu a tam jsme s Romanem Monáškem a s Vencou Budkou, jak jsme byli spolu na hotelích, tak jsme to sledovali společně, takže si pamatuju na ty zápasy a musím říct, že jsem hodně fandil a pak taky toho finále mi bylo taky hrozně líto, že se to nedotáhlo. No a tenkrát jsi se ještě asi jako neuvědomoval, že třeba se rozostaneš ústřední postavou český fotbalový reprezentací. Já byl rád, že si mě vzal Lokeren, že se pán Vacerovský za mě přimluvil, že jsem mohl jít hrát do Lokerenu první a zahraniční angažmá a připravoval jsem se na sezonu, abych tam zapadl. No vidíš, kdyby to byl řekl, teď tady sedíš. No. Ale takový balíček byl v jednom, neuvěřitelný, jako měl kliku ten Lokeren. Ale zpátky k Euro 96. Tam vlastně, nevím, jestli vznikla tvoje přezdívka Štístko, nebo si tam potvrdil přezdívku Štístko. Ne, ta vznikla později. No ale ty si tam to Štístko vlastně docela jako měl a přinesi ho do nároďáku, protože díky tobě jsme postoupili. To ano, tak ten poslední gól, nebo vlastně ten rozhodující gól na Cici s Ruskem byl ke konci zápasu, že? A díky němu jsme postoupili. Tak to bylo skvělý, bylo perfektní, ale
přezdívka Štísko vznikla až později, až když jsem začal vyhrávat vlastně s každým týmem ty nějakou trofej, tak tam to vzniklo, že vlastně kam přijdu, tam něco vyhraju, ale tady to byl vlastně můj 3., 4. zápas nebo 5., 6. za nároďák. První šťastný kousek. A první gól ještě. A ještě na Anfieldu, jako jo. Vy vlastně historicky potom vlastně mě to dobilo, že já vždycky říkám fanouškům Liverpoolu jakou kvízovou otázku, jestli vědí, kde Láďaš mi se dal první gól za nároďák, tak oni typou Praha, takovýhle, a nikoho nenapadne, že to bylo na Anfieldu. Mám takový chyták na ní přichystaný vždycky, no. Co mě taky zajímá, každý, kdo jsme hráli fotbal, tak známe fotbalový rituály, že tyhle góly docela dost jako stojí potom v kabině. Tak kolik ti to stálo? Nic. V nároďáku se... Jsi takovýhle skrblík, jo? Jako bylo tam, že jsme něco platili za první v reprezentaci, ale platili jsme to jako v klubu. Jasně. Jo, ale tím, že se přestoupil akorát ze Slávy do Lencu, tak v Lencu už mě to nic nestálo, tam se vůbec takovéhle věci nevybírají. To je jenom u nás, to je specifický u nás, jinak nikde se nic nevybírá v cizině. To se potom ještě vrátil po 11 letech, se vrátil ze zahraničí do Slávie, že jo, a najednou za mnou přišel David Hubáček jako pokladník a říká, tak Šmíco, zápisný. A říká, si mi děláš srandu, já jsem platil zápisný před 16 lety ve Slávii, Zdenkovi Jánošovi, ten to ode mě vzal, ty, a ještě v obálce jsem dostal první výplatu, v obálce jsem dostal prachy v keši, v obálce. Taky to necebral, a já jsem otevřel dveře, jsem si je dnes a on přišel a když mě viděl, no vidíš, tak hned to zaplať, tak jsem mu vysázel prachy. No, jako, že jsem začal trénovat sáčkem, zápisný do Ačka. Do toho já jsem si musel půjčit ještě ve Spartě, na první zápisný, když jsem bral 4 000 v Bčku, a tam po mně chtěli 10, Já jsem si dnes v obálce 2800, dal jsem mu 2000, moje zápisní v Slávě byly 2000 a za zbytek jsem pozval rodiče na večeři a byl jsem plajte, když jsme v tom Německu. V zahraničí se vám nic takového nestalo, že po prvním gólu kluci, tak tady máte a oni to od vás nechtěli? Ne, tam bylo vždycky, já ve Francii si zaspíval, ne, ale jinak takový typ... Takový občerstvení, koupil se tam jako sladkosti, jako... No, my jsme měli chlebíčky nebo takový, ale to spíš za narozeniny a takový se dělali, jako se... Něco jako na základní škole, když jsi měl narozky, jak si přes bomboly. No, něco sladkého a jako věci lávy, šampusu, jenom, že to, když máš třeba narozky, tak se tam dělalo. Máme tady prostě takový zábavnější natural v těch České republice. Když se bavíme o těch 2 šampionátech, tak to je otázka taky hlavně spíš asi jako na tebe, promiň. V pohodě. Lišily se ty 2 šampionáty nějakým způsobem, atmosférou, přístupem fanoušků, bylo to v něčem jiný? No, ty naše ambice se lišily. Do Německa do Anglie jsme jeli tak, že tam jedeme na výlet, že jsme outsideri totální, Itálie, Německo, Rusko skupina, tak jsme jako říkali, no nic, no tak prohráli jsme první zápas 2-0. Ale nakonec prostě jsme říkali, budeme dát takovou tu naši hru, nakopni to, kam stojíš, jako jo, pružinu, jsme tomu říkali styl pružina. Ne, tam jsme jeli jako outsideri, ale do Portugalska, tam jsme si jako věřili. Tam jsme si věřili, protože jsme měli za sebou 2 úspěšné roky, Jasně. My jsme od roku 2002 do roku 2004 s Karlem Birkenem moc toho neprohráli a věřili jsme si, my jsme v únoru porazili na San Denis, jsme porazili Francii 2-0 a to nám dodalo takovou jako sílu, že jsme fakt mezi sebou jsme si říkali, jedem to vyhrát. A to byla úplně jiná jako situace, že do Anglie jsme jeli jako na výlet a tady jsme jeli jako favoriti. My jsme se cítili jako favoriti, jako mezi sebou, jako hráči. Takže to je ten rozdíl. No a fandové, myslím, že to cítí taky tak. Že do Anglie si to jeli užít, protože jsme hráli na krásných stadionech, hráli jsme na Anfieldu, na Old Trafford a je to Anglie, kolebka fotbalu. Jeli jsme poprvé jako Česká republika, protože jsme se v 94. se ukončila Československá federace jako a jako fotbalově, dřív, to už se rozpadlo dřív, ale jako stát jsme jeli Česká republika na první turnaj v 96. Takže ty fandové byli nadšený a prostě těšili se na ten turnaj. Ještě mi tak napadá, když mluvíš tady o té atmosféře, že jste to jeli vyhrát, tak předpokládám, že máte nějaký vhled nebo minimálně informace o současném českém nároďáku. Tak jaká myslíte, že tam je nálada? No, myslím, že tam není nálada, jedem to vyhrát. Já bych doporučil tu pružinu z 96. To odbránit, to jo, teda. Ne, tak samozřejmě tvoří se, je tam nový realizační tým, takže ty si tam teďka navzájem poznávají. A tak samozřejmě pro ně by byl úspěch. No ale mě to připomíná ten 96. Jo, je to něco tomu.
Já myslím, že v 96. hokejisti taky ve Vídni vyhráli mistra světa, nevyhráli? Vyhráli, no. Vyhráli a... To je pravda, vyhráli jsme hokej, vyhráme Euro. Ano, a já si myslím, že my, když jsme právě jeli do té Anglie, tak nám právě říkali, no hokejisti to vyhráli, tak teď ještě vy navázejte. A my, jo, jasně. Ne, jeli jsme s velkou pokorou a myslím si, že současný nároďák taky pojede na to mistrovství s velkou pokorou. Jo? Myslím si, že vědí, že nejsou favoriti, jak podle sázkovek jsou nějaký 19 z 24 jsem koukal a jako typ na vítěze, což teda je vidět, že spíš jsme outsideri, ale myslím, že by ty kluky to může semknout právě a tou pokorou a vůbec jako já si myslím, že je tak špatný jako na 19, že máme lepší kvalitu. Jako, já si myslím, že taková ta atmosféra uklidněná, je tam nový trenér, takže všichni jsou tak v očekávání, takže mají klid na tu přípravu, o nich moc nic nepíše takový, takže si myslím, že to by jim mohlo pomoct a že nejsou pod takovým tlakem a já věřím, že Ivan je dá dohromady a že něco vymyslí a že aspoň postup ze skupiny myslím, že by byl hezký. Ještě jedno Euro, o kterém se tady v Česku moc nemluví. A když se o něm mluví, tak hlavní roli hraje rozhodčí Pierluigi Collina. A to je Euro 2000. Tak já vždycky si říkám, jako jestli je od nás fér to svádět na toho rozhodčího, jo. Protože ono, když se člověk zpětně podívá na tu tabulku, tak i kdyby jsme s tím Holandskem splichtili a ty zápasy by dopadly tak, jak dopadly, tak jsme stejně nepostoupili. Že? Tak jak na to koukáte vy, na to Euro 2000? Tak to bylo moje první Euro, ještě v Belgii, Holandsku, kde jsem tenkrát působil. Takže já jsem byl natěšený, docela se mi dařilo předtím, takže poprvé takováhle akce, hned Holandsko doma a musím říct, že jsme tam odehráli, hlavně druhý poločas jsme odehráli skvělý zápas, kdy jsme nastřelili vlastně, já tam měl myslím tyčku s Holandskem, no, dvě tyče, a takže to byl trošku smolný zápas, samozřejmě to nemůžeme svádět na Collinu, ale mě tam spíš vadilo, že podobných zákroků tam na mě bylo taky víc. To o mě pak pískali proti Řecku, to bylo to samý. Ve 2-4 udělali ten samý zákrok na Honzu, táhnul za dres a to neviděl. To neviděl, no, takže já to sice se nepostoupilo, ta skupina byla taky extrémně těžká, Holandsko, pak Francie tato, myslím, vyhrála. Holandsko mělo hrát ve finále s Francií, protože Holanděni nedali v semifinále Italům 3 penalty. A díky tomu jinak mělo by v finále Francie, Holandsko, oba týmy z naší skupiny. Ale ono bychom postoupili totiž. Já to schvaluju na toho Collinu, protože tu penaltu neměl pískat, protože to letělo daleko nad ním a byl to prostě už nemohl vyhrát balón. Ano, to zatažení tam jako lehký bylo, ale my bychom z Francii nehráli tak otevřeně, my jsme museli Francii porazit, takže my jsme dali na 1-1 a hráli jsme pořád dopředu. Taky vyrovnaný, zase Břevno, já jsem tam nastřelil Břevno, takže to byly opravdu extra třída jako Francie. A odehráli jsme taky skvělý zápas, vyrovnaný, tam rozhodla vlastně chyba Petra Gabriela, který to tam namazal Thierrymu, Henrymu. To byli mistři světa, že jo, v 98 byli mistři světa, takže jako opravdu, my za tou 1-1 bychom s nimi nehráli tak otevřeně. My bychom zalezli a udělali bychom bod s Holandskem, bod s Francií. A výhra nad Dánskem. A potom bychom hráli jako podle, kolik bychom potřebovali dát gól naproti Dánu, takže si myslím, že by to bylo jiný. A že ta penalta neměla být. Co by kdyby, to asi nemá smysl řešit. Ale my jsme měli dobrý tým, jako taky bychom došli daleko, si myslím, kdyby jsme z této skupiny postoupili, protože Francii i Holandsku se to podařilo jít dál, takže já si myslím, že to zaniká v těch souvislostech, že tam byl bronz a stříbro, ale byla to škoda. No a jak ty jsi vnímal první Euro? Měl jsi rozklepaný kolena z toho? Ne, tak už jsem neměl, už jsem začal mít s tím Anderlechtem, už jsem hrál evropský poháry, hráli jsme proti Manchester United, tak tam jsem měl šanci si zahrát proti těm opravdu mega hvězdám, takže já naopak jsem byl jako motivovaný, natěšený a ještě v té Belgii, to prostředí, kde jsem znal, tak já jsem prostě chtěl uspět, jako já jsem v sobě měl víru, že prostě jsme schopní z té skupiny postoupit, no nakonec se to nepodařilo a i tak jako na ten šampionát rád vzpomínám. Když tady mluvím o prvním Euru, tak se tak trošku dostáváme k dalšímu tématu, který máme připravený a to je česká soupiska, tak pojďme se podívat na českou soupisku. My jsme před malou chviličkou otevřeli další téma, to je soupiska českého národního týmu.
Ve chvíli, kdy se zveřejní soupiska, tak se ze všech obyvatel téhle země stávají trenéři a začínají spekulovat o tom, kdo tam je správně a kdo tam správně není. Je tam za vás v těch jménech, který představil právě Ivan Hašek, nějaký překvapení? Někoho, koho jste třeba nečekali? A to ať v obou směrech. Někdo, kdo vám tam chybí, nebo někdo, kdo tam třeba přebejvá. Tak to začne. Napadni to, Háču. Nebudu napadávat. A samozřejmě překvapilo mě jméno Červ, jasně. A Matěj Jurásek mě překvapil, že se vešel nakonec, protože sice byl na tom posledním srazu, ale potom ve Slávii, že by hrál nějak v základní sestavě, nebo že by hrál pravidelně, to ne. Ale tak tyhle ty dvě jména jsou takový trošku pro mě překvapivý, ale vůbec mi nevadí, protože určitě Ivanovi nebo celému realizáku trošku uvolnila ruce UEFA díky tomu, že z 23 hráčů může nominovat 26. Jasně. A mně se tak zdá, že ten tým ta nominace je budovaná i kvůli třeba potom kvalifikaci na mistrovství světa. Že se tam berou radši mladší hráči, kteří mají možnost nebo budoucnost před sebou v nároďáku, podle teďko momentálně teda toho realizáku. A proto si myslím, že tam vůbec jako nikdo jako nechybí. Já myslím, že vlastně, jak Láďa říkal, že mohl vzít těch 26 hráčů, že vlastně se vzalo to, co vlastně momentálně tam máme. A jsem rád právě i za ty mladý kluky, že je zohledněno, že se myslí na budoucnost. Máme tam 2 mladý golmany, což je super, Robin Hranáč. Jsem rád za toho Lukáše Červa, já jsem si přál, že je to opravdu srdcář, je to prostě... Hlavně Jaro se mu povedlo. Jo, a hráč, který opravdu by tomu týmu mohl něco dát, i ty útočníky, myslím si, že se vzalo vlastně to, co máme, no, takže je to tam dobře nakombinovaný, Patrik Šik, Tomáš Chorý, ten, když tam vletí jako za nepříznivého stavu, tak ten tým může taky strhnout. Pak jsou tam zase rychlostní typy, Kuchta, Hložek, takže já myslím, že vlastně dá se říct, že se vzalo to, co je momentálně jako nejlepší, co máme. No. Možná kdyby to bylo 30, tak najdeme pár jmen ještě. No ne, že bychom možná mají. My chodíme hrát hokej a my se mu tam vždycky namízíme a přijde ta nominace už konečně. To možná bychom měli ještě šanci. Ty jsi říkal, že hraješ Hanspalku, ne, ještě tady? No. Poslední 5 minut by si zvládl. Kdyby to bylo jak v házení, že bych tam chodil jenom na rohy, třeba na ty útočí a pak bych si šel zase sednout. Těch 10 minut bys tam vlez. To už by bylo těžký 10 minut. Co je vlastně důležité zmínit, tak je tady ještě pár dní, kdy ta nominace se může teoreticky změnit, že to není ještě jako konečně, takže teoreticky někdo může, když tak vypadnout, někdo třeba ještě jako přibyde. Jo. Ale i co jsem tak pochopil, tak minimálně z nějakých spekulací na sociálních sítích, chápu, jsou to diskuze na sociálních sítích, není to úplně potřeba brát vážně, ale jestli tam rezonovalo nějaký jméno, u kterého byli fanoušci tak trošku jako konsternovaný, že se tam objevil, tak to byl bránce Zima z pražské Slávy. Já jsem myslel Kuchta. Belmondo boy. Tak Kuchtovi se teď docela jako dařilo, že jo? Ale co si budeme povědat, tak Zima ve Slávii, to bylo takový jako všelijaký, jo. Bylo tam pár chyb a možná v očích některých fanoušků Slávie třeba přišla o titul třeba i díky jeho chybám. No, tak to si nemyslím. Já si myslím, že to bylo, že přišla o titul. Já si myslím, že Sparta si ho jako vyhrála sama, jako jo, že Sparta byl opravdu silný soupeř. Slavia dělala všechno pro to, aby ten titul bojovala o něj až do konce. Ale nemyslím si, že bych našel jednoho viníka, nebo viník. Ani to, aby řekl, ani že to není viník. Prostě Sparta měla skvělou sezonu, my jsme udělali víc bodů než loni a přesto to nestačilo, takže co s nimi nemůžeš dělat. A Zima přišel, vlastně hrál nějaký zápasy ve Slavii, potom měl takový útlum, ale zase potom je to hráč, na kterého určitým způsobem je spolehnutí. I v reprezentaci hrál za ní, hrál v kvalifikaci. Ano, přišel, aby se rozehrál, jako myslím, že tu herní výtěžnost úplně asi neměl takovou, jakou čekal, ale pořád to je hráč, který v budoucnu si myslím, že Slávii nároďáku může pomoct, proto tam je. Je jasný, že v té nominaci můžeš mít 2-3 jména, který by asi třeba někdo vzal jiný hráče. Napadá mě Filipanák. Třeba Filipanák, jo, ale to je právě už potom to, co si ten trenér vybere. Teď jako nevíš, jako, jak ten Filip je na tom s tím zdravím. Někdo říká, že pro něj je těžký hrát 3 zápasy v 10 dnech. Jo, takže to já nevím, jak na tom je. A určitě prostě zkoumali nebo měli řadu variant, si myslím. Jo.
Václav Jurečka nejlepší střelec ligy a není tam. Já to tady mám další poznámku, že další takový otazník, já vůbec nechci rozporovat kvality toho hráče, ale řekněme si upřímně, moc neodehraje, tak to je Adam Hložek. Tak jestli by tam nebyl lepší někdo, kdo spíš pravidelně nastupuje, jako třeba Jurečka. Já nevím, zase Jurečka to je typ, jak Chytil, Mojmír Chytil, je to typologicky jak Tomáš Chorý, i Patrik Šik, takže tam si myslím, že už to stačí a že tam potřebujeme i tyhle hráče, hlavně Adam je využitelný i na krajích, je to univerzál a pořád hraje v Leverkusenu a já myslím, že jeho čas přijde, on potřebuje se rozehrát všichni mu to přejem, to jako jasně, a když je ta nominace 26 hráčů, jak si neumím představit, že by tam nebyl, takže... Jo, pro mě taky, ten tam jednoznačně musí být a ono to vypadá, že třeba nehraje moc v Leverkusenu, ale to je, protože ten Leverkusen je mistr Německa. Neporažený. Získal double, prostě neprohráli zápas, vlastně až jeden jediný zápas v sezóně, což je něco neuvěřitelného. No, a ta konkurence je tam velká. V téhle konkurenci, já si myslím, že jestli to má dobře hlavně nastavený, tak dobře trénuje, učí se a jeho čas přijde prostě. Přeju mu to, aby mu jeho čas přišel, to pomůže i českému nároďáku. A to i ten David Zima, já jsem se chtěl k němu ještě vrátit, že ho znám osobně, pracoval jsem s ním, když jsem byl ambasador repre do 19 let, takže on tu mentalitu má silnou, on opravdu si z toho nic nebere, samozřejmě ta sezóna mu nevyšla i díky v tom Turíně, kde moc nehrál a prostě to byla pro něj zvláštní sezóna, ale po tom Euru si myslím, jak začne novou přípravu, že jeho čas přijde a bude posila i pro Slávy, i pro reprezentaci. Je dobře, že je psychicky silný, protože to na pozici stopera je docela klíčový. Ale on opravdu je silný, takže já mu věřím, že to bude dobrý. Já z vás cítím a je to vlastně naprosto logický, protože jste bývalí fotbalisti, takže tyhle keci okolo nominace, tak se vás vždycky taky jako dost týkali, že vlastně pro každého hráče, ať už bývalýho nebo současného, tak to nominace je jako citlivý téma, že samozřejmě nechcete střílet do vlastních řád, že to je jako logický. Jo. Chci se zeptat, jak vy jste jako vnímali, když za vašich časů se objevovaly nominace a teď se objevila kritika, jako co ten tam dělá, tady to prostě řešilo se to v tom mužstvu? Jo, tak hlavně já tím klukům docela mají dobrý, že už tu nominaci mají konečnou, že tam nejsou nějaký hráči navíc a teď se čeká pak to finální, to jsme zažili my, kdy vlastně vždycky jezdili s náma na ty přípravní kempy 4 hráči navíc a pak se dělala ta závěrečná a to bylo, jako si musím říct, že to bylo hodně nepříjemný pro ty kluky, který tenkrát vypadli. Myslím, že René Wagner to zažil dvakrát dokonce, takže ten pak zanevřel úplně na národní tým, takže a co se týče těch, jestli se nás to týkalo, myslím, že to šlo asi mimo nás, nebo já nevím, já jsem to nějak nevnímal, jako, že... Já vlastně akorát jednou jsem si úplně nebyl jistý, já jsem v 96. jsem měl takový, já jsem podepsal Lencu a trošku jsem začal flákat ten fotbal, jako jo. To jsem měl tuto. Já si před svatbou. No, byl březen, duben, nějak jsem to podepsal už, jako nikdo to nevěděl, už jsem měl podepsaný, tak už jsem si říkal, no tak teď hlavně se nějak nezranit, máme Euro, no a nějak mi podcházela ta forma ke konci sezóny a měl jsem takový blbý zápasy. A když jsme hráli takový ten poslední kvalifikační utkání, nebo předkvalifikační, jako před Anglií, jsme hráli v Blšanech mezi sebou, jako. A potom se vyřazovali 3 lidi, jako nejeli na Euro. A já jsem se bál, že bych mohl být jeden jako mezi nimi a já jsem vyběhl na ten zápas. A teď tam byl transparent. Natož, Šmicer ani do Blšan. Natož do Anglie. Tam byl transparent. Šmicer ani do Blšan, ani do Anglie. Tak jsem se, jak mě úplně horosil, se mi zamotoval a říkám, no tak to začíná pěkně, ten zápas tady v Blšanech, no a nakonec jsem teda jel, jo, ale to byl jediný moment, kdy jsem jako uvažoval, jestli budu v té, že ne, tam nebudu třeba v té nominaci. Jinak potom už ty šampionáty, kam jsem jel, tak jsem vždycky věřil, že budu. Jako to by mě zajímalo, co ten fanoušek měl ten transparent, co říkal po tom Rusku, jak skákal určitě, jak oslovoval, jestli dal ten gól rozhodující. Já doufám, že ho spálil. Jestli se díváte, tenhle fanoušek, klidně se nám ozvěte. Budeme moc rádi za podobnej raritní. Jako... Byla by to stejná rekvizita, jestli to fakt někdo ještě má, tak to by mě zajímalo, jestli to někdo má, ale bylo to tam, přísahám, bylo to tam. Ale docela velký to tam bylo. Je vlastně vtipný, že podobný spekulace, ono to je vždycky, my jsme opravdu jako národ trenérů, o tom asi jako nemusíme diskutovat a ukázalo to vlastně i hokejový šampionát, když trenér Rulík zveřejnil nominaci, tak tam ty řeči byly podobný a teď jim zavřel pusu tím nejlepším možným způsobem. Ale podle toho, co ty říkáš, tak stejně ta kritika od těch lidí, a to dřív nebyly sociální sítě, že jo? Takže to se k vám dostávalo okrajově. Tak to s tou psychikou hráčů trošku jako určitě zamává, ne?
Jo, tak hráči to sledujou, samozřejmě. Oni jako tím, jak ty hráči jsou na těch mediálních sítích, nebo sociálních sítích, tak prostě se to k ním donese, jo. I když ti trenéři říkají, nečtete to, kolikrát si to otevřeš někdy, máš kámoše, ty ti řeknou, ale ty ti dali tamhle, no, a už se na to podíváš. A je to nepříjemný, ale mně se zdá, že tady ta nominace proběhla úplně v klidu. A mně se teda zdá, že jestli ještě, asi tady jsme opojení tím mistrama světama v hokeji, že vlastně Ivan vydal nominačku a vlastně někdo to neřešil moc. Ne. Vůbec jako přiznat, ani že vůbec. Tentokrát opravdu naprosto v klidu, plus minus všichni vědí, že ty, co tam mají být, tam plus minus jsou a ty, na kterých to bude stát, ty jsou zdraví. To je, myslím, nejzákladnější a nejdůležitější pro mě jako informace před tím myslením, že z těch hráčů, co máme, tak jsou všichni zdraví. To je skvělá zpráva. Jako. Kdo myslíte, že bude tahounem? Kdo tak bude hlavní osobností v našem nároďáku? Tak osobnost, tak to je samozřejmě kapitán je Tomáš Souček, ten už je lídr toho týmu, takže se to bude asi, ale spíš Ivan sadí na tu týmovost, jako aby opravdu, že tam samozřejmě tam Patrik Šik, když tu sezonu taky měl vzhledem k jeho zraněním, takže není v takový tý opravdu top formě, takže zase spolehat se jenom na Patrika jako na minulém Euro, kde dával góly, tak to taky je zrádný. Takže spíš ta týmovost a... Jo, a musí fungovat ta osa toho týmu. Jako vždycky, jako když ten tým jako si myslím hraje dobře, tak by měl mít nějakou osu, nějaký lídr, na který se může opřít a musí to být ty nejzkušenější. Znamená, myslím, že zřejmě Staněk začne v bráně. Staněk, Coufal, Souček, Krejčí to plní ve Spartě, v nároďáku bych taky bude to muset dokázat nebo ukázat, že to nemá jenom ve Spartě. Za mě by měl být ten správný lídr v té obraně taky. No a vepředu Šik, to prostě... To už je hráč, který prostě budeme na něj spoléhat a nejenom na něj, na Součka, na Šika, tohleto osu, to musíš mít silnou a na ty budeme spolíhat, na ty kluky. Holeš tam je, takže myslím, že taky prostě ty to musíš jít na sebe, tuhletu zodpovědnost. Samozřejmě strhnout ty ostatní, ty mladší hráče a prostě musí se s tou dělat tým, hlavně že přeci jenom, co si vám povídat, ta Sparta, Slávie, Plzeň, jak v té lize do sebe šli a ty hráči, ty vztahy, nevím, moc mi to tam jako nesedělo a takže teď asi je na Ivanovi, aby je dokázal prostě spojit a aby táhli za jeden provaz pro ten národní tým. To bude hlavní úkol teď. Naprosto souhlas s tím, co říkáš, protože když jsem viděl zákrok Ládi Krejčí na Chytila. Teď po vyjádření Kuchty v novinách, jak by vymazal Slávy, tak to 2 dny před nominací, tak to mě hlava nebrala teda to říkám, jako tak... Zažili byste někdy takovýhle ročník, že jste se sjeli do reprezentační šatny a teď jste tam na někoho koukali a říkali jste si, no tak ty jsi debil. Prostě jako. No to u nás nikdy nebylo, nebo já něco jsem takhle, takhle jsme hráli všichni v cizině, my tam vlastně nikdo nebyl. Sice jsme byli Sparta, Slávy jakoby v minulosti, ale v té době jsme byli všichni v cizině a naopak jsme se jako všichni na sebe těšili a si budeme prostě vyprávět. Právě my jsme to měli, že jsme byli v té cizině. Ale možná v tom 96. Tam to bylo hlavně pod ligy, že jo? Jo, ale my jsme zrovna byli mistři, takže to bylo dobrý. Jinak jako, jo. To jsi možná myslel ty, ale těm druhým se to tak nelíbilo. Ne, ale hele, máš sobě, že jako Sparta, Slávie, potom když třeba na oběd, na snídani, tak většinou si posedávají také pospolu, ale my jsme to potom měli hodně jako smíchaný, protože jsme byli delší dobu venku, ale je pravda, že teď je to opravdu, to bylo vyostřený, jo, protože, nebo Kuchta, Loket, Hranáčovi v poháru, myslím. Chorý na Spartiany taky, takže tam je to. Takže teď si to musí jako obrousit ty hrany. Trenéři budou mít docela dost práce teda. Bude, ale ono tě to pohltí, to Euro, ta příprava, těší se a na takovéhle věci snad zapomeneš, i když v sobě to trošku mít budeš, ale nikdo ti to veřejně nějak neřekne, nebo... Ale taky se může stát, že třeba v týmu máš hráče, kterýho třeba vůbec nemusíš, no tak se s ním moc nekamarádíš. Jako stane se to. Já jsem taky měl, my jsme hráli v Liverpoolu, jsme měli El Hadji třeba, jo. Nemáš v každém manšaftu všechny, s kterými si prostě rozumíš a pojedeš s nimi na dovolenou. To ne, to je jasný. No, takže ale... někdy máš takovýhle kluky a tak se s nimi prostě méně kamarádíš, no. Není recept na to více ožrat? No tak... No to je blbý říct takhle jako před Eurem v přípravě, jakože, ale... Ne, určitě se
víc jako nějaký team building je dobrý. Belmont dobrý. Nevím, jestli to je dobrý den před zápasem, jako. Ale rozhodně samozřejmě tu partu neděláš jenom na těch trénincích, na tom hřišti, ale tráví spoustu času volného právě, jo. Takže tam já si myslím, že na tomhletom určitě zapracujou a určitě si půjdou kluci někam na večeři, určitě nějaký pivo nebo víno padne, jo, protože přece jenom ten jazyk se ti rozváže a některé věci, co máš na srdci, prostě nějaká fatka prostě řekneš, ne, ale některé věci opravdu řekneš, střízlivě neřekneš prostě, jo, takže tak to prostě je a já si myslím, že určitě k nějakým takovýhle, neříkám jako poradě dojde, ale já jsem zvědavý, no, je to hodně na tom realizačním týmu taky, víš, jako jak to dají dohromady a samozřejmě ty kluci musí chtít, jako když budeš dávám přes koleno, tak to nefunguje, ale ty kluci si myslím, že vědí, o co jim jde a prostě ten cíl mají prostě společný. Jedou na mistrovství, chtějí postoupit ze skupiny a dál dějí se vůle boží. A dělají i o svoje jméno a o svoje to. Takže já věřím, že jsou inteligentní, že to tam prostě hodí za hlavu a že budou tát za jeden tým. A já myslím, že ale i v té kvalifikaci prokazovali, že ta rivalita, že ji dávají jako stranou. Já jsem v té kvalifikaci neviděl, že by byl problém nějaký v kabině, nebo že by si nějak nesedl někdo s nějakým hráčem, že by dělali nějaký gesta na sebe. Myslím, že to probíhalo úplně v pohodě a že to prostě jsou profíci, že to nechávají prostě mimo hřiště tyhle ty věci Sparta Slavie. Na příští sezónu do klubu. Přesně tak. Ty už tady nakousnul, že vlastně kluci tam hrajou kromě nějaký národní hrdosti, tak i o svoji budoucnost. Je pravda, že to Euro může být vlastně docela slušný milník, co se tvý budoucí kariéry týče. Tak máte tam nějaký tipy u nějakých českých hráčů, kterým by třeba to Euro mohlo svým způsobem změnit život? Tak mohli, třeba Robin Hranáč, si myslím, že ten má excelentní sezónu teď ve Slávii, dostal se do národního týmu, vypadá to, že možná bude hrát v základní sestavě, takže to je takový můj černý kůň, že by to Euro mu mohlo vyjít, že co si budeme povídat, budeme asi hodně bránit a on by mohl být ten stěžejní obránce a je to obránce, moderní obránce, takže jeho by to mohlo vystřelit třeba do nějakého zajímavého klubu. Jo, a je to možný třeba i řeknu jméno třeba právě Adam Hložek, jako jo, dobře, je v Leverkusenu, ale já si pamatuju, Patrick Berger byl na Euro v 96. přijel z Dortmundu, kde byli mistři Německa, ale stejně prostě zahrál skvělý Euro a šel do Liverpoolu. To znamená, že Adam Hložek je perspektivní malý hráč, který má všechno před sebou a prostě když se mu povede Euro, dá 5 gólů, tak proč by nevystřelil zase někam jinam. Jo? Tak jak kdokoliv z těch kluků vlastně hráč, jakýkoliv hráč české ligy, když se ukáže ve výborném světle, tak mu to otevře Evropu. Mojmír chytil asi dost podobná situace. Samozřejmě, a tam záleží na ty minuty, co odehrajou. No. Pavel Šous, kdyby taky skvělá sezona, když dostane prostor, ten Lukáš Červ taky, takže to jsou kluci. Ale myslím, že v obraně třeba Vlček, Hranáč, myslím si, že to jsou kluci, který jako opravdu, že toho by to mohlo vystřelit někam. Když se bavíme o nominaci, tak pojďme to zase trošku strhnout k nějakému jako pozitivnějšímu tématu. Celkově, když hráč se dozví, že ho nominuje trenér do reprezentace ještě před takhle velkou akcí, tak je to asi skvělý pocit. Ne? O tom se asi shodneme. Popište mi ale ten proces, jak to vypadá, jak brzo se to dozvídáte. Ten trenér volá, chodí SMSky, já nevím, přijde mail, nebo jak to vlastně jako vypadalo? Myslíš na nominaci jako na Euro, na ten turnaj, jo? Přesně. Já myslím, že se to dozví, on se nedozví předem, ne? Oni se to dozví, nebo řekne, než to dojde do médií, tak si nebo vlastně oni už se to dozvěděli, takhle, jo. Tak, popište mi třeba tu vaši situaci, když jste tenkrát byl poprvé nominovaný. Že se to dozvědí asi... Hele, my když jsme dělali nominaci, jsme byli v nominacích, tak nám ani nikdo nevolal. Já myslím, že 85-90% hráčů to ví, že tam bude. Takže se to dozvědí z médií. To už v tom pokročilém stádiu kariéry, to chápu, že už prostě jako jasně. Ale já myslím, že těm hráčům nevolají, nebo já nevím. To musí Ivana zeptat, jak to teda. Ale já si myslím, že se to dozvědí, až ta nominace vyjde prostě na veřejnost. Tak já se zeptám jinak. Jak jste se dozvěděli vy o svý první nominaci v životě? A jak jste na to reagovali? No já jsem se, jako do nároďáků? No jasně. Aha. Já si to na to vzpomínám, teda to si musím říct, že jsem si to nedozvěděl z médií a dozvěděl jsem se to vlastně od
Romana Vonáška, že jsem působil v Lokerenu a tenkrát byl první přátelský zápas Belgii a Roman právě že mluvil s Pepou a Chovancem, který byl ještě trenér a říkal, hele, připrav se, tyjo, jedeš na tu Belgii, no a pak mi Pepa volal ještě dopředu, než to, že teda ať se připravím, že no. A jak jsi reagoval? Šel jsi slavit, nebo jsi začal víc trénovat? Jako jsem jako... úplně, zase jsem měl novou chuť jako do té práce a sebevědomí mi to úplně zase vystřelilo někam jinam a byl jsem natěšený a samozřejmě jsem měl první reprezentační sráz, ty kluky, jako některý jsem znal, a Vláďu třeba z toho, nebo z té Sparty, i když tam jsem teda neodcházel na nejlepším, tak, ale jel tam se mnou právě ten Roman Vonášek, což mi hodně pomohlo a byl jsem nervózní, ale na druhou stranu jsem byl jako hodně natěšený a předvedl se, abych, když už tam nastoupím do toho vlaku, abych tam zůstal. Tenkrát se rozhodl, viď? To bylo proti Skotsku, že jo? No, 1-0 Belgii. Nebo Belgii, jasně. No, jsme hráli na těžkém terénu. No, bylo na sněhu. Jako. To bylo na sněhu, to jako... Jo, já jsem si už vzpomněl teda, protože ono to bylo v roce 93, víš, tak jako to je 31 let. Jako. Já vím, že ty máš vlastně první start za československou reprezentaci. Já jsem ještě, to byl ještě za Československou. Tyjo, to jsem hrál ještě ve Smetanově Lhotě, 93. No, takže to byl 93 a já jsem byl v 21. Já jsem byl v reprezentaci do 21 let a hráli jsme v Humenem proti někomu, měli jsme naproti Kypru. Jasně. Ale zranil se Timko v Ačku, tak mi volal vedoucí jako Ačka, nevím, kdo to tam byl, že mě převolujou jako do Ačka. Takže jsem z 21 jsem jel do Košic, kde bylo Ačko kluci, no a tam už byl Vence Ježek jako trenér. No a teď tam byli hráči jako Dubovský, že jo, prostě Skuhravý a tyhle, tak to bylo pro mě jako, byl jsem pěkně vyukanej teda. Volal si mámě, tátovi, hele, jsem tam. No ne, tak to byly pevný linky, to jsem ještě mobil neměl, že jo. To ještě mobily nebyly snad ani. To jsem ještě neměl, jo, takže bylo to pro mě jako hrozný překvapení, těšil jsem se, ale byl jsem hrozně nervózní a říkal jsem si, nevadí, dobrý, tak sice nebudu hrát, aspoň tady jsem si myslel, že si hraju s Kyprem, že si dám nějaký gól, kde jsem na útočníka a tam jsem si říkal, no tak si to odsedím fáčku, budou nějaký penízky za to, no, protože Kypr bychom porazit měli, no tak si to tam odsedím, no ale za mnou přišel potom Ježek, že budu hrát. No tak to jsem byl pěkně jako vyukanej, no ale zvládli jsme to, vydali jsme 3-0 a bylo vlastně to úplně skvělý, no. Měli jste, když mluvíte o té nervozitě, tak měli jste nějaký recept na nervozitu? Jak jste s tím pracovali? No, tam prostě vlítnout. To nejde, no, to pak odejde samo, jenom než tam jedeš, jako na hřiště vůbec. Jenom když jsem přijížděl na ten sráz, tak to, tam ty noviny, ty média, teďka to, tak takovýhle to spíš jsem z toho byl takový, ale pak, jak člověk vejde na to hřiště, tak tam zase jsem měl sebevědomí, tam jako musím říct, že tam jsem nervózní nebyl, ale spíš takhle okolo toho nejdřív, no. No a mě těma zkušenostmi, jakoby, no, že jako někdy když si vemu ten první zápas, tak si jako se třeba jako úplně jsem nebyl si jistý kolikrát, jako vzít si balón, víš, jako je jinak, když je ti 19-20, když si pro balón, a nebo když je ti prostě 30, jako jo, tak to už trošku jsi šistější a máš jinou pozici v tom týmu, takže když jsem hrál třeba ten první zápas s tím Kyprem, tak vím, že jsem se hrozně byl nervózní celý zápas. Já musím říct, že já byl v té době v Laufu, v té Belgii, ještě proti té Belgii to mě pomohlo, že jsem ty kluky znal i co hráli proti mně. Takže myslím, že tam jsem zrovna byl v tom dobrém rozpoložení. Pak samozřejmě, když je období, kdy se moc nedaří, tak taky si tolik nevěříš, takže potom třeba ta nervozita tam trošku přijde, ale když jsi v Laufu, daří se, tak i tady mě to zrovna chytlo ten první zápas, i ten reprezentační, tak jsem prostě chtěl ukázat to nejlepší, co ve mně je. No a proto si myslím, že právě vždycky je důležitý postavit občas nějaký ty hráče, kteří třeba nejsou pravidelně na národňáku, ale když vidíš, že má v té lize formu, tak jsou hladoví. A je jim jedno, jestli jdou tam nebo tam. A jdeš a dají gól, proto vždycky jsou i v té nominaci nějaký překvapení, že někomu vyjde jarou, tak ho tam dáš. Jo, protože víš, jako byl Vasil Kušej, byl minulý rok, když byl v té největší formě, dostal tu šanci a bylo plný hřiště. Přesně, bylo, přesně tak. Já jsem doufal, že on o tu nominaci to jsem si myslel, zabojuje víc, to mě jako zklamalo, že se takhle jako, že mu to moc nevyšlo. No, protože přestá hrát ve Boleslavě, že jo, a přitom hrál skvěle, takže to je to pro mě takový škoda, takový ty bráče. Tam chybí. No uvidíme, Euro je za dveřmi, tak uvidíme, jak se povede samozřejmě nominovaným hráčům, ale od nominace pojďme na další téma a to jsou ostatní týmy v naší skupině.
Další věc, kterou rozebereme, tak jsou naši soupeři v základní skupině. Ta skupina není nejtěžší, ale rozhodně není ani lehká, protože jsou tam týmy, ať už Portugalsko, Turecko a pak Gruzie, která může jenom překvapit. Tak pojďme hezky po pořadě. První zápas nás čeká s Portugalskem. Tým nabitej obrovskýma hvězdama. Slávě sama poznala, že třeba takový Rafael Leao si dá gol kdykoliv bude chtít. Asi tak, no. Těch jmen je tam ale samozřejmě nespočet. Pak je tam jeden velký otazník, a to nad jménem Cristiano Ronaldo. Zajímá mě, jakou si myslíte, že Cristiano bude hrát roli na tomhle euro. Jestli to na něm budou stavět, anebo jestli to je frér na posledních 15-20 minut. No za mě je to samozřejmě jako vyšší z křišťálový koule, že protože já tu Saudskou arabskou ligu vůbec nesleduju. Jasně. Jako vím, že goly dává teda pořád, ale v tom týmu portugalském je opravdu obrovská konkurence a mají tam mladý kluky, který jsou šikovní. Jako, už vlastně na posledním mistrovství světa ho tam zaskakoval ten Ramos, který teď hraje v Paříži. Nehraje tam úplně pravidelně, ale přesto na stranách mají samozřejmě Leao, Bernardo Silva, to je strašně silný, ty kluci jsou fantastický na balónu. A ten Ramos se tam možná mezi ně hodí jako víc už, no prostě ten zvyk nezastavíš. Je tam Diego Jota, João Felix je tam. Bruno Fernandes, teď dával 2 góly v přípravě. Takže za mě už jako Ronaldo od začátku, když si měl tipnout, za mě ne. Jako no jsem zvědavý, co to bude dělat, jestli on o téhle roli ví. To bude druhá věc, jak to bude snášet, jak komunikuje s tím trenérem. Jako, myslím si, že ten trenér už by to asi na něm stavět nechtěl, si myslím. Opravdu ta kvalita je tam neskutečná. Možná pro nás výhoda, že s nima hrajeme první zápas. Možná. To jsem chtěl říct, že přesně my máme jako obrovskou výhodu, že s nima hrajeme první zápas, že by ho možná proti nám jako mohli postavit. Jo, a mohl by jim to vlastně jako tak trošku zkazit. No, ale že ještě nebudou třeba rozehraný, že přeci jen ty první zápasy jsou takový, takže tam bychom mohli překvapit třeba, no, uvidíme. Jako ty první zápasy, vždycky s nimi máme problémy na mistrovstvích většinou. Mimo 2-6, když jste dali 3-0 Německu, teda v Americe, když to bylo v Německu, tak je to těžký. My jsme jeli také v 96. jsme hráli s Německem první zápas a věřili jsme si na ně, že jako první zápas oni jsou favoriti jasný, ale my je zkusíme potrápit. Měli jsme tam z Bundesligy vlastně, byl tam Latoš, Kadlec, Pavel Kuka. Tak jsme si nevěřili, 2-0 jsme dostali, hráli jsme hrozně mizerně. Tak doufám, že třeba kluci to takhle mi nebudou, ale my jsme teď hráli, že jo? My jsme hráli proti Portugalcům v té národní lize. Dostali jsme 4 v Edenu, že? Tam nám ukázali, že to fakt umí, jako ty kluci, jo. A cokoliv než prohrá, bude výhra. To si to je snad dokavené. Ale my tu bilanci s Portugalskem opravdu jako nemáme dobrou. Povedlo se to na Euro 96, legendární dloubák Karla Poborského, ale jinak vlastně... 2-8, tam nás porazil Ronaldo sám. No jasně, jinak nás jakože. Ve 2012 to jsem byl vlastně na lavici s Míšou Bílkem ve Varšavě. Taky Ronaldo. Ale to jsme hráli s Portugalcema, oni měli asi 14 střel nebo 15 na bránu a Ronaldo 12. Jo, takže a nakonec to rozhodl. No a 2-8 taky, 2 góly na jeden nahrával a šli jsme. No. Snad hrát nebude teda. No, tak možná by lepší, když by nehrál. Teda ale to bylo ale 2-8, 2-12, ale už je 2-24. Když tak mě napadá, dá Tomáše Chorýho do obrany, ať ho tam trošku zválce. No, by mi dal Lotítek jeden, ale to by musel dát všem těm hráčům. Ta kvalita je tam neskutečná, jako vlastně oni to mají vyvážený ve všech řadách. To je jeden z největších favoritů na celkový vítězství. Určitě. No a jaký je návod vlastně na takovýhle soupeře? No ta pružina, jak si říkal, bránit a zkusit nějaký breaky, standardní situace, ty máme silný. Já jsem dělal pro jeden deník, jsem dělal jako předpokládanou sestavu na Portugalsko. A když jsem jí řekl, tak ten novinář říká, taky vy asi nám moc nevěříte, co? A já říkám, proč? No 8 obránců z 11 hráčů. Já to postavil 5-4-1. Jasně. No. A jako dost obraně, takže za mě prostě nic jiného nedá se na ně hrát, jako zadějc a otrávit jim to, no. Bránit, běhat za nima, čekat na šanci, no. Tak hlavně může rozhodovat i skóre, takže samozřejmě jako na to se taky musí myslet, aby jsme nedostali nějakou nakládačku, že pak v součtu potom opravdu může rozhodovat každý gól. Takže nebláznit, spíš jako se stáhnout. No, tak ty první zápasy jsou takový určitě, samozřejmě, když bude prostor, hrát odvážně potom, ale
ale jinak opravdu to mít zabezpečený za mě obrany, přesně tak. A hrát za zabezpečení obrany, nic jiného nemůžeme proti ním hrát a spolíhat na standardní situace. Jo, tam si myslím, já si myslím, že to je naše jako obrovská zbraň. Tam máme dobrý hlavičkáře, tam máme. Máme. A máme kluky, kteří to umí kopnout a opravdu v tom jsme silní a to může být naše velká zbraň, si myslím. Může přijít od týmu jako Portugalsko, že třeba trošku jako podcení tu situaci? Jako je to mistrovství Evropy a nemyslím si, že ty si půjdou za svým cílem, ty to chtějí vyhrát, ty mají velký sebevědomí a nemyslím si, že by to podcenili. Portugalci si na nás budou věřit, protože z těch posledních zápasech nás vždycky přehráli. No, jasně. Takže si na nás určitě budou věřit. Tam může vzniknout taková možnost podcenění, ale ta kvalita jako jejich fotbalová je jednoznačně na jejich straně. Takže ten váš tip na ten první výsledek, který se bude hrát v Lipsku, je, že teda tenhle zápas jako horko těžko zvládneme, když to řeknu. Jako určitě ta 80% šance jde spíš na Portugalsko, že vyhraje. Jako... Já si taky myslím, že třeba, ale nebude to na nějaký rozdíl velkého skóre. Myslím, že rozhodne třeba 1 gól, třeba 1-0. Jasně. Já si taky nemyslím, že dostaneme jako 3 góly, to si vůbec nemyslím. Říkám, když budeme cokoliv jiného než... Jo, remíza by byla zlatá. Rád bych všema 10, budu držet palce, ale obrovský favorit Portugalsko. Když prohrajeme o gól po dobrým výkonu, tak to beru. Jasně. A jdeme dál. Pak přichází zápas číslo 2, na který se spoustu lidí kouká, že ho zvládneme s prstem v nose. A to je zápas s Gruzií. Možná právě černý kuň turné, nejsme si úplně jistý. Tým, o kterým toho vlastně nikdo moc jako neví. Tým, který může opravdu všechny překvapit. Tým bez nějakých velkých hvězd až na Kvaratskhelia z Neapole. Tak jak si myslíte, že bychom měli zvládnout tenhle zápas? Tak tohle bude zrádný, protože opravdu všichni si myslí, že Gruzii přijedeme, já si to nemyslím. Já si myslím, že to bude nepříjemný soupeř, který poprvé v historii na mistrovství Evropy a ty hráči, viděl jsem je párkrát, jako ty budou žrát trávu. To bude strašně těžký souboj, záleží, jak do toho zápasu vstoupíme. Jestli se nám podaří třeba střelit gól, ale to bude nepříjemný soupeř. Takže tady se trošku obávám. Já se jich bojím víc než Turků třeba. Jasně, no za mě to je prostě klíčový zápas v té skupině. Když to tak čtu, když vidím rozhlasování těch zápasů, tak si myslím, že prostě jestli chceme postoupit, tak ten zápas bude muset zvládnout. A proto si myslím, že prostě musíme vyhrát a já věřím, že to dokážeme. No. I když samozřejmě, jak říkal Honza, bude to oni to národnostní cítění a tohle to jsou poprvé na tom. Ten Kvaratskhelia je jejich lídr a opravdu to umí, ale věřím, že ho budeme umět pokrejt a že si s nima poradíme, takže za mě to... Já věřím, že prostě takhle, jestli chceme postupit, tak ta Gruzie, teda nevím, jak dopadne to první utkání, že s těma Portugalcema, ale věřím, že je porazíme. No, tam ještě bude záležet, že v Gruzii bude hrát s Tureckem první zápas. Jestli ten zápas se jim podaří, tak to bude na jejich sebevědomí a pak to může mít hodně nepříjemný. Takže vlastně to, co pro nás vypadalo pozitivně, že máme ve skupině totálního outsidera, tak úplně tak pozitivní není. Ne, tak dneska si tam soupeře nevyberete, oni ty ostatní, když to víme v těch jiných skupinách, tak tam prostě už dneska není slabého soupeře. Není, je to tak a proto je to i naše výhoda, protože tak jako my se můžeme obávat některých týmů, tak ty se asi určitě samozřejmě jiný obávají nás. Co je vlastně u tohohle zápasu taky rozdílný oproti tomu prvnímu, tak přejíždíme na podstatně větší stadion. Z Lipska se právě z Gruzí přesouváme už do Hamburku. Tak může být i tohle trošku jako větší hnací síla pro ten nároďák, že najednou ten hukot toho kotle bude mnohem větší než v Lipsku? No, tak pro mě hlavně je zásadní, že je dobrý, že jsou na jednom místě, že ten tým se nemusí stěhovat. To jsme měli štěstí, že to Lipsko mezi Hamburkem je 300 kilometrů, takže se budou vracet na tu svoji základnu, takže nemusí se cestovat před tím dalším zápasem, takže to vidím jako velikánskou výhodu. No a já si myslím, že to je asi... Ten stadion, tam je rozdíl mezi nějakých 20 000 lidí v kapacitě. Tak samozřejmě asi tam bude mít, nevím, jak se chystají Gruzínci, ale že bude mít asi převahu na tom v Hamburku, na tom stadionu, kde je větší kapacita, ale tak to je pro oba soupeře asi stejný, nevím, no. Souhlasím s Honzou, no, že ty stadiony zas tolik jako nedělá ten rozdíl. Důležitý je ta logistika, tu máme dobrou, po celou dobu šampionátu, teda aspoň v té skupině, teda budeme na tom jednom místě.
A že bychom měli mít převou v hledišti, to si taky myslím. No. S tou Gruzí, myslím, že podpora našich kluků z našich fanoušků bude obrovská a velká, takže když budeme moct koupit nějaký lístky, tak si myslím, že je skoupíme a podpora v hledišti rozhodně bude. Kde už asi nebudeme mít fanouškovskou převahu, tak to bude v tom posledním zápase s Tureckem, protože řekněme si upřímně, Hamburg je město, kde je hodně velká přistěhovalecká základna, Turku je tam opravdu jako hodně. To znamená, Turci budou hrát prakticky doma tenhle zápas. Tak zase, jak podstatný to pro ty hráče je to? Jo, pro mě, já se tam úplně bojím, na tenhle poslední zápas. Tak to bude ještě záležet, tam se může rozhodovat o postupu, takže to bude asi peklo potom, jestli tam bude muset v tomhle zápase rozhodovat. Já si myslím, plus turecký fanoušci jsou tak ty si takový zápas hrál ve 2-8, že jo? S Turkama proti Turku a rozhodoval se o postupu. Já si myslím, že se určitě bude rozhodovat o postupu. Jasně. A to bude zajímavý. No. Jaký jsou turecký fanoušci? No tak to víme všichni. Tak to, jenom co se dělo teď v turecké lize a co tam to, takže toho se trošku obávám, aby tam nedošlo k nějakým nepokojům a to jsou horký hlavy a prostě jestli se to nebude vyvíjet podle jejich představ, tak to bude zajímavý. Mě by zajímalo, že kdyby se ta skupina vyvinula, takže Turci porazí Gruzii taky a vlastně v obou by stačila remíza, protože se 4 bodama je dost velká pravděpodobnost, že jdeš do dalšího kola, tak by mě zajímalo, jak by ten zápas vypadal, jako jestli by třeba fanoušci na tribunách chtěli víc vyhrát než ty hráči na hřišti, jako, ale protože víš co, potom seš nervózní, když víš, že hraješ na remizu, ti stačí bod, tak hraješ trošku opatrně, no. Ale já jsem si na ně vždycky věřil, jo, ale potom teď nás 2krát šmykli někde, že jo, takhle a bylo to, máme si takovou špatnou bilanci po svých zápasech, ale předtím jsme si na ně vždycky věřili. Na té klubové úrovni si na ně taky věříme, myslím, že Sparta, Galatasaray byli příklad toho, že si na Turky věříme. A myslím, že i Ivan si na ně věří. Jako, nechci mluvit za něj teda teďko, jako Ivane, promiň, ale myslím si, že on si na Turky a Holanďany vždycky věřil, že to má jako spojený takovýmhle způsobem. No. Do tohle zápasu jsme získali nečekanýho spojence. A to je trenér José Mourinho, který se stal novým trenérem Fenerbahce Istanbul. A on při své první tiskovce pro istanbulský klub tak řekl, že doufá, že všichni hráči, kteří jsou v turecké reprezentaci, tak vypadnou co nejdřív, aby se mu brzo vrátili do tréninkového centra. To začalo dobře. To umí rádi tam v Turecku asi. Já jsem to počítal a Fenerbahce Istanbul má 4 frajery v tureckém nároďáku, tak uvidíme, jak má José dlouhý prsty, jak se mu to povede jako ovlivnit. Ale co je vždycky spojený s tureckým národním týmem, tak to byla trošku svým způsobem i mentalita těch hráčů. Tak zase, to je věc, která by nám trošku mohla hrát do karet, ne? No, záleží, no. Je pravda, že se dokážou prostě rozhodit a že pak nehrajou podle svých představ. U nich je to extrém. No, jo? V roce 2008 do tebe strčil turecký brankář, dostal červenou kartu. No. To už ani nevím, to ani si nepamatuju, jo, to ani nevím. Ale to bylo ke konci, ne, zápasu. Přesně. No. Ale u nich je to obrovský extrém, jako jo. Tam buď jsou nejlepší hráči na světě, anebo se rozhádají kvůli nějakému detailu do krve, jo. A to úplně to vidíš tu mentalitu, ten jejich charakter, že se mění ze dne na den, nebo oni hrají skvělou skupinu kvalifikační, ale teď jsou nějaký rozbitý, mají nějaký zraněný, mají tam nějaký problémy, jo. A takže z toho extrému, kdy byli úplně dobře, teď jsou jakoby dole. A všichni říkají, ty jsou rozhádaný, ty mají zraněný a takhle. Tak to uvidíme, v jaký formě je potkáme, až budou hrát ten třetí zápas s námi. No. Kdyby ty Gruzinci by je mohli nahlodat trošku ten první zápas, kdyby to třeba zremízovali, tak už by nebyli takový jistý. A... Vlastně mi přijde, že to máme skvěle nalosovaný. Ty těžký Portugalce máme teda na tom prvním zápasu. A ty nevyspytatelný a když to řeknu přehnaně blázenivý Turky máme při tom posledním zápasu, takže vlastně to vypadá dobře s náma. Já myslím, že jo. Mě to letos vylosování se líbí, že nemáme ten první zápas těžký, už budeme vědět, jak budou hrát ty Gruzinci s těma Turkama a jdeme do druhého zápasu, máme relativně nebo papírově nejslabšího soupeře v tom druhém zápase, ten musíme zvládnout a když to Turci nezvládnou s Portugalcema, tak si myslím, že budeme v takové pozici, že budeme v lepší pozici v tom posledním zápase než ty Turci. Takhle to mám načtený. Já. Jasně. Hezký to máš připravený. Ono teda důležitý zmínit, že i v tureckém národním týmu je spoustu hvězd. Napadá mě, já si vždycky bojím vyslovit. No, děkuju, tak schválně, jak se to vyslovuje? To úplně nebude, si myslím.
Ale Inter Milan. Já jsem si včera pouštěl nějaký interview z turecké televize, tak myslím, že je to Çalhanoğlu. Çalhanoğlu. Tak to je jedna z těch... Já byl rád, že si řekl toho Gruzínce, toho bych neřekl vůbec, toho lepšího. Počkej, Kvaradona, ne? No a pak je tam taky ještě Arda Güler, který je vlastně první turecký hráč, který vyhrál Ligu mistrů, teďko z Real Madrid. To se zatím žádnému Turkovi nepovedlo. V tomhle my už jsme kovaný, třeba oproti Turkům, že? Takže přesně, pojď tam. Nás už je. 4. Ale ve vztahu k zápasu s Tureckem, tak který zazněl ten rok 2008. Ta prohra, to vlastně to, co nám se povedlo s Nizozemskem, ten zázračný obrat, tak to samý se povedlo Turecku s náma, když jsme vedli 2-0 a pak se staly věci, které se staly. Ani mi o tom nemluv, to byl poslední zápas. Všechno běželo podle našich představ, vedli jsme 2-0, měli jsme tam další šance. No tam vlastně... Měla být penalta možná pro nás. Tam být penalta, myslím na Honzu Poláka, tam, nebo na Jardu Plaša, teď nevím. On tam dostal kopačkou do hlavy. No. Ale pak se stala věc a spoustu lidí to vyčítá brankáři Petru Čechovi, že vlastně tak trošku oba dva ty góly, ten první gól šel na bližší tyč, takže jako jestli se mohl víc natáhnout, to ví asi jenom on sám. To nevím, to si nemyslím, že to... Ale pak tam byl hlavně ten druhý gól, tak samozřejmě tam vypad prostě ten míč z ruky. To bylo asi rozhodující, tak Petr do té doby vlastně ten neudělal chybu, takže tady si vybral svou dán, taky ty brankáři vždycky na té vrcholné úrovni tu chybu nikdy udělají, no bohužel tady to bylo... Hlavně u nich je ta chyba vidět, že jo? No, přesně. Jako, když se o tom bavíme, tak já si vybavu, že ty si tam taky šel sám na bránu a trestu hodně si to nedal, jo? Nedal, taky, jo, to bylo za stavu 2-0 ještě, no, já jsem šel taky sám, takže tam jsme a pak... A kdyby remíze ještě, tak je prodloužení, že jo? Jasně. Tam by, myslím, tenkrát to šlo do penalt, rovnou. Rovnou myslíš? No, že já nevím, že tenkrát už je to bylo jakoby a my jsme měli všechno stejný, jako my jsme, že by museli, a tenkrát říkali, že by to šlo rovnou, že by se prodloužení nehrálo, že to nebylo klasický jakoby playoff, ale že to bylo ještě ve skupině a že by se rovnou kopali penalty. No já jsem byl celý šampionát jako komentátorem, takže za tou 2-0 už jsem si objednával jako lístky na Chorvatsko, do Vídně, jsme měli na čtvrtfinále s Chorvatskem. To se věděl, že vítěz toho zápasu na Chorvaty. No. Tak já už mi volali lidi SMSky, to už mobily byly. Tak už jsem to tam scháněl, už jsem posílal, že chceme, kolik toho bude, všechno už mi chodili SMSky. A najednou boom, 2-1, 2-2, 3-2 a jeli jsme. No to byl když dal ten třetí gól, tak já jsem nevěděl, já byl v šoku úplně. To byl trefildový gól neskutečně. A to byl vlastně můj poslední zápas, jsem se i potom loučil s reprezentací. A oni pak vlastně šmykli Chorvaty podobným způsobem. Dělali taky nějak v nastavení, dali rozhodující gól a hráli pak vlastně semifinále, pak vypadli ze Španělskem. Když už takhle vzpomínáme a tohle vzpomínání zrovna není příjemný, tak jak to vypadalo potom v kabině, když jste přišli? No, tak bylo tam ticho, samozřejmě já jsem tam pak hned rovnou řekl, že končím s reprezentací. Tak já už byl rozhodlý, vlastně končili pán Brickner, ten skončil taky. Takže tenkrát akorát, že už se viděl, že to veme Petr Rada za něj, tak ten na mě koukal, co to plácám tam, že bych si myslel, že bych ještě pod ním pokračoval, ale tak samozřejmě byl tam smutek a pak jsme to šli zapít. Konec sezóny, konec turnaje, před dovolenou. Já jsem kluky pozval na nějaký pivko a samozřejmě to bolelo, jako no, že... To je, muselo být hrozný. Pro mě to bylo hrozně, jenom když jsem to měl komentovat na to, že bych byl na hřišti, tak to je ještě horší. No, ještě mě napadá, já chápu, že jste nikdo mu to v té šatně určitě jako nevyčítal, jo, ale když tam někdo udělá takovouhle chybu, jako udělal ten Petr Čech, tak jak vypadala komunikace s ním třeba? Jako chodíte za ním a spíš, ale to nevadí, nech to bejt, kašle na to. Tenkrát jako... nikdo moc ani nemluvil, jako no, vůbec jako mu to nikdo nevyčítal, tenkrát vím, že jako Cecila Košťál mu to vyčítal, někde tam proběhla nějaká přestřelka. Ale jo, to byl ten výrok, že jemu to z ruky nevypadlo. No. Byl ne, on přece řekl, že vy mě kritizujete a mě to z ruky nevypadlo. Jo. Nějak takhle to řekl, jako, že to byl jako neúspěch, že se nepostoupilo jako z té skupiny. No, tak to říkal, no jo, ale kdyby mu to nevypadlo z ruky, tak jsme postoupili ze skupiny, že jo. Takže to bylo takové, myslím, tímhletím. Ale taky situace, když je to jako jasný, tak ani nic ne, jako, tak jasně, no, co máš tak nic neřekneš. Jsou situace někdy, když ti to někam hodí, kopne a tak tam se hádáš, proč mi to házel, proč mi toto, ale tady to bylo takový, že to bylo jednoznačný, no, tak prostě se stalo, no.
Se v tom rejpám v těch nepříjemných věcech. Ale máte vy ve své kariéře, a ať už jste oblíkali jakýkoliv dres, nějaký moment, který byste taky nejradši jako pohřbili, jako zapomněli na něj, když si říkáte, no tak tohle se mi teda jako nepovedlo. Těch bylo. No když jsme u nároďáků teda, tak jsme hráli s Dánskem na Spartě, hráli jsme 0-0 a já měl asi 2 tutovky, možná 3, taková třetí byla taková polotutovka a nedal jsem jí. A asi v 74. stadion začal pískat na mě a tohleto, já jsem šel dolů, když jsem střídal, tak to nebylo příjemný. Jako. To bylo o to 2-2 o mistrovství světa, že jo? Ano, a potom jsme jeli ještě do Dánska a Patrik Berman mi to tam hodil a šel jsem sám na bránu asi 8 minut před koncem, za stavu 1-1, nedal jsem to a oni potom dali gól na 2-1 a prohráli jsme, vlastně šli jsme až do baráže teda, jako jo, potom. Ale kdybych ty šance, jak jsme byli na mistrovství světa, no, takže to... Tak já možná mám taky stejnou vzpomínku tady z té kvalifikace právě neúspěšný a to bylo na Islandu, kdy v prvním poločase jsem se tam nechal hloupě vyloučit, kdy mě tam vyprovokoval jeden Islanďan a my jsme ten zápas tenkrát tam prohráli asi potom mým vyloučení asi 3-1 nebo kolik, takže to bych se nejradši neviděl, úplně jako mě byla hamba před těma klukama, jsem se cítil trapně, že jsem jim to takhle podělal a i ty body, třeba tam bychom tenkrát to uhráli a i ty body nám tam chyběly třeba, že bychom na to mistrovství světa tenkrát postoupili. No, mistrovství světa nechme bejt. Teď něco pozitivnějšího by tam nebylo. Nás teď čeká Euro. Pojďme z téhle debky stranou a koukneme se na ostatní skupiny, protože těch týmů hvězdných, kterých tam je, tak je na Euro samozřejmě dost. Další téma, který budeme s klukama probírat, tak jsou ostatní skupiny na Euro 2024. Skupina A, Německo, Skotsko, Maďarsko, Švýcarsko. Tam vypadá to jasný domácí favorit. Na druhou stranu těm Němcům se ale ty poslední měsíce vůbec nedařilo. Ne, Němci budou pod velkým tlakem. No, že opravdu se jim nedaří, v té přípravě se jim nedaří. Teď zase remízovali v přípravě 0-0 s Ukrajinou. Takže samozřejmě budou velkým favoritem, ale záleží, jak odehrajou první otevírací zápas se Skotskem, ale samozřejmě postoupit by měli, jak myslí na nejvyšší příčky a bude to i loučení Tonyho Kroose. No. Jo, vidím tam Švýcarsko-Skotsko, vidím jako dobrý soupeře pro ně, ale Němci postoupí a jeden z právě Švýcarsko-Skotsko půjde s nima. Švýcaři by měli, ale Skotové to nedali zadarmo. No, asi. Kdyby Němci nepostoupili, jak bychom každopádně v Německu zažili zajímavou atmosféru. Myslím, že by tam byla občanská válka. Ale Skoťáci to jsou vlastně takový jako jsou hrozný smolaři na tadlech jako šampionátech. Vlastně i při tom posledním Euru to pocítili s náma, kde my jsme jim dali góla z půlky. Jako já myslím, že jako je jenom málo smolných týmů, jako jsou Skotové na Euro. Já vím, tak právě proto už by si na ně mohlo usmát trošku štěstíčka. Ale já jim moc nevěřím teda, já si myslím, že to bude Německo a Švýcarsko, že postoupí ze skupiny. Pojďme na skupinu B, ta je dost zajímavější než je Ačko samotný. Španělsko, Chorvatsko, Itálie a Albánie, se kterou my jsme poznali, že to jsou taky fotbalisti. Tohle je jednoznačně asi nejzajímavější základní skupina z celého Eura. To mají za trest, že nás porazili. Albánci. Takovouhle skupinu a ukažte, zahrajte si. No je těžký, no. To je nejtěžší skupina Euro, protože ty Albánci ukázali, že umí hrát fotbal. Jako neporazili nás náhodou. Chtějí. A mají takovou tu národní hrdost taky. Jako prostě, mají tam zajímavý fotbalisty, tam mají. Jako, takže já bych je taky... Takže myslíte, že neskončí poslední? Jako, že tam že vyřadí někoho z těch favoritů? U Chorvatsko to víme, to je jak ty Turci, to je něco podobného, že ty umějí zahrát skvěle a pak taky propadnout, takže... Navíc mi se zdá, že ty Chorvati už mají malinko za Zenitem, že už tam mají pár hráčů za Zenitem generační a už je nepotáhnete Modrič tak, jako je Tánu v těch předchozích šampionátech a ta síla nemůže chybět. Já bych se vůbec nedivil, kdyby tyhle skupině skončili třeba Chorvati poslední. No taky, no. A tam je jednoznačný favorit pro mě Španělsko. I ta Itálie, nevím, takový pro mě, ty jsou taková neznámá, taky moc, už jim nevěřím tolik, jako minulé ani nepostoupili. Přesně na posledním šampionátu vůbec nebyli. Je to turnajový tým zase. Italové vždycky jako ty turnaje, jako nevím, jako... no, víš co, oni hrajou to na 0-0, 1-1 a z ničeho oni jsou dál a jako uvidí. Mají tam pár šikovných hráčů, mají tam šikovných hráči, takže měl být dál. Okay. Koukneme na skupinu C, kde máme Anglii, Srbsko, Dánsko, Slovinsko.
Tak pro mě, já letos cítím, když se vyhnou playoff pokutovým kopům, tak Anglie to letos dá, že ten šampionát vyhrajou. To je takový můj tip na celkového vítěze, i ta skupinu mají docela hratelnou, takže za mě je jasný favorit Angličani. Konečně ta písnička It's Coming Home dojde ke svému naplnění. Jako. Ale nesmí kopat penalty jde potom v tom playoff. No. Směrem dopředu mají výborný hráči Angličani. V záloze mi někdy chybí ta kreativita, ale teď díky Bellinghamovi, tak si myslím, že i tam by už mi to tolik chybět nemělo. V obraně občas udělali nějaký Harry Maguire. Ta obrana mi nepřipadá úplně tak jako silná. A golman taky občas anglicky umí vyrobit nějakou chybičku, takže to musí vyhrát útokem. Já si nepamatuju, kdy Angličani měli brankáře, že? Nikdy neměli brankáře, jako nikdy. No, ale když vidím na to, co mě dopředu, jo, Foden, Grealish, Kane, Saka, prostě těch Bellingham, prostě směrem dopředu jsou obrovsky silný. Palmer teďka je tam zajímavý. Kdo? Palmer, ne? Jasně, jasně. Ale to je všechno, Palmer nebo Foden to vedou pod podobné pozice, že mají směrem dopředu, mají přebytok, mají přetlak, ale vzadu, tam si myslím, že občas může dojít k nějaký chybice. Co takový Dánové ale? Vždycky jsou nevyzpytatelný, vždycky jsou silný. Jsou silný, nebo poslední roky samozřejmě šli obrovsky nahoru. Co tam máme? Slovinsko a Srbsko. Srbsko, no. A tam to by asi, myslím, souboj mezi Srbskem a Dánskem. Takže v téhle skupině asi by mohli 3 postoupit, no asi. Jo. Tam budou hodně vyrovnaný. Tady bych to typoval na vyrovnaný jako výsledky v té skupině. Další skupina D, Polsko, Nizozemsko, Rakousko, Francie. Tak tady vidím za otloukánka Poláky, myslím si, že ty je pro mě jasný poslední místo. Co se s nimi, ty šampionáty jim nikdy moc nevycházejí. Ale co se s nima stalo, s Polákama, s tím jako s tím silným Polskem a vlastně nezvládli ani tu kvalifikaci s náma, tak co Ten zápas proti nám je zklamali. Jsem myslel, že jako předvedou daleko lepší výkon, ale ta úroveň toho zápasu nebyla dobrá, jako co předvedli proti nám. A když vidím ty soupeře, prostě Holandsko, Rakousko taky silný. Rakousko jede, ty jsou Francie je favorit. Jak jsem říkal, já beru Holanděny jako černý koně turné, takže pro mě to je Holandsko a Francie, že půjdou určitě dál. Ale Rakousko už půjde dál taky. Já si myslím, že Rakousko půjde dál ze 3. místa. Další skupina E, Belgie, Slovensko, Rumunsko, Ukrajina. To až na tu Belgii to je taková východní skupina, bych se dal říct. Tak já už jsem se zmínil, že Ukrajina pro mě je černý kůň turnaje, takže já si myslím, že Ukrajina půjde určitě dál. A Belgie, no, tak samozřejmě Belgie patří každý rok. I když už to není tak jako takovej ten už taky ty hráči už jim taky stárne. Ty hvězdy už stárnou, že už to není takový, takže ale i tak by postoupit měli, ale nemyslím si, že to dotáhnou někam daleko. No, mají tam Doku, že jo, nepříjemný ze City, De Bruyne, tak ty se znají, ale pořád mají dobrý hráče, pořád mají jména, mají dobrý. Ale mně se nezdá ten týmový... Tým právě, no, to jsou takový polofrancouzi a tam to nikdy moc nefungovalo. Ono se v tom belgickém národě jako dělali neskutečné věci, že jo, tam já nevím, jestli tam si fotbalisti spali navzájem se ženskýma a pak se to trošku přenášelo. Odmítali spolu lítat letadlem a to je jako neuvěřitelný, to jako jim škodí, to jim tyhle ty vztahy uvnitř jim škodí k tomu, aby... Tohle se mimochodem nikdy nedělo v Česku, že... Já si, že to zapomenu. Jeden takový příklad tam byl, že to už je dávno. Pamatuju si to. Já taky ne. Ale co Slováci? Za mě mají jako šikovný hráči. Já si myslím, že když jsem koukal na tu soupisku, tak oni vlastně mají podle toho, jak kde ty hráči hrajou, tak mají lepší hráče než my, dá se říct. Přesně, hrajou v lepších týmech. Tak ale taky jestli tam chybí nějaká ta týmovost, jako já bych jim přál, já jako musím říct, já jsem Čechoslovák, takže já i po našich budu Slovákům fandit, ať postoupí. Fandil jsem jim i v hokeji, takže já přeju, aby postoupili a věřím, že to zvládnou. To je zajímavý u slovenského nároďáku, tak oni mají italského trenéra. Je tohle třeba věc, jako
Jak vy se na to koukáte? Protože spoustu lidí si myslí, že ne, je to nároďák, měl by to být český trenér, nebo v tomhle případě slovenský trenér. Je ten cizinec problém, nebo to může ten tým naopak někam posunout, že přijde pohled zvenčí? Tak ve světě je to už normální, že trénují cizinci, tak nevím, proč by, když... Prostě Mimochodem, statisticky, právě to, že si země vezme cizího trenéra, tak v naprostý většině případů je to vždycky Ital. Jo. No a teď třeba jako, dobře, už jsme říkali, i u nás třeba trénoval jako klub v lize, že je třeba problém jako v české lize a podívej, přišel Priske, teda byl tady nejdřív Stramačony, taky jsme to zkusili italskou cestu. Hrozně mě mrzí, že to s ním neskusila Sparta ještě delší dobu. Jako. Když přicházel, tak někdo říkal, že to potom bude Sparta dávat 3 roky dohromady. No, a měl pravdu, ale to je jedno. Ale teď byl tady Priske a třeba teď Priskeho si umím představit, že by šel trénovat český národ. Jo, tak jak třeba má nabídku z Feyenoordu. Ale teď si umím představit, že by prostě, protože zná naši ligu, zná naše hráče, zná vůbec, jak to tady v České lize chodí, takže jednou si třeba umím představit, že Priske bude volnej a že by dostal nabídku od našeho nároďáku trénovat české nároďáku. Třeba umím představit. Nebo Mourinho třeba. No, tak na to nemá. To by musela být sbírka veřejná. Jestli si chceme nechat naše korunovační klenoty a jiný cenosti, tak bychom Mourinha chtít neměli. Nebo Ancelotti, jo. No pak je tady samozřejmě poslední skupina F, ale tu už jsme rozebírali, který asi není potřeba se vracet. Ale několikrát tady zazněla termín generační výměna. Jo, s čím se musíme smířit, že se spoustou hráčů se v rámci tohle eura rozloučíme minimálně na té reprezentační úrovni. Ať už tady zaznělo třeba Toni Kroos. Loučit se určitě bez reprezentací bude, nebo pravděpodobně Luka Modrič. Loučit se bude asi třeba i Robert Lewandowski. Z těch veteránů je tam taky Olivier Giroud za Francii, nebo třeba N'Golo Kanté. Jak moc těžký tyhle fréry je nahrazovat? Jo, tak vždycky se dají nahradit, končily jiný hvězdy a přišli noví, takže samozřejmě to překvapilo u Tonyho Kroose, který je relativně mladý, ale zase klobouk dolů před ním, že ví, kdy má skončit a chce skončit na vrcholu, což ten vrchol měl s Realem a teď jestli ještě třeba mu to vyjde s Německem, tak to by byla úplná pohádka, takže tam to bylo pro mě trošku překvapení, ale jinak samozřejmě tyhle jako Luka Modrič, dělá kariéra, ale zase přijou jiný a... Jo, jsou to tohle ty všechny jména, co si říká, tak to jsou vlastně obrovské legendy světového fotbalu a to je taková ta nostalgie, že než on už tady příště nebude, jo, to je obdivoval, že opravdu tyhle ty kluci vydrží hrát v těch nároďácích ne rok, 2, 3, ale prostě 10, 15 let a už si ti tak vžijou do kůže a vůbec se na ně těší, že potom si uvědomíš všechno, co udělal, ale už tady nebude příště. No. Tak určitě pro ty fanoušky těch států je to takový smutný, nevím, když odcházel Honza, nebo Pavel, Nedvěd, nebo takhle, tak si řekneš, do 5 let nám bude chybět, no ale jak říká Honza, přijdou jiný, nástupci jsou a dorostou zase jiný legendy, ale tyhle ty vždy, co říkáš, ty odvedli spoustu moc pro světový fotbal, pro propagaci fotbalu a byli to hvězdní hráči prostě. No. Já vlastně souhlasím s tím, že oni se noví hráči objeví, minimálně v případě Německa, Francie. Ale takový Polsko, že by mělo nahradit Roberta Lewandowského, tak ty to budou mít hodně těžký. Jo, to budou. No. Ale jemu se ale jako v tom polském nároďáku nikdy moc nedařilo. On exceloval té klubové úrovni. No. Přesto si myslím, že myslím, že bude jako patří k nejlepším střelcům Polska v historii toho nároďáku a všeho, ale prostě jak hrál za Bayern a jak byl dominantní v Bayernu, tak všichni čekali, že bude dominantní i za Polsko takhle, ale jak nemá okolo sebe vidět ten tým, jak je vidět, že ten tým je prostě důležitý, že to není opravdu o jednotlivcích ten fotbal, ale je to o tom týmu a i Messi musel čekat dlouho, než se stal mistrem světa, i Messi neměl okolo sebe a že byl nejlepší hráč na světě. A za Argentinu ho kritizovali, že neumí jako hrát stejně jako Barcelona. Neumí, protože tam neměl Xaviho a Iniestu a neměl tam ten tým. Až se dočkal teďkon Kataru naposled, že ten tým tam už měl jako opravdu hráče, který mu pomohli vyhrát to mistrovství. No. Když jsme u těch legend, který se tak trošku jako loučej, tak do téhle kategorie svým způsobem spadá i Marco Reus, který se rozloučil minimálně s fanoušky Borussia Dortmund, teďko tím neúspěšném finále Ligy mistrů s Realem Madrid. Marco Reus je, asi budeme souhlasit, jeden z těch nejtalentovanějších fotbalistů poslední doby, ale zároveň to vlastně obrovský smolář, protože jemu se vyhly všechny ty velký šampionáty. On se vždycky zranil, nebo prostě teďko se už nevešel do sestavy, takže on vlastně to, co dokázal v tom fotbale a v té repre vlastně se nepředvedl skoro vůbec. To je opravdu toho mi je hrozně líto, že znám ho
osobně je to skvělý kluk, který pro Dortmund prostě to je žijící legenda, teď největší, a že měl vždycky smůlu na ty šampionáty s tím Německem, kdy mohl získat mnoho úspěchů, a takže to mě trošku mrzí. No. No, skvělý fotbalista, teda musím říct, že to jako to, co on uměl s balonem, že se ani krásně dívá. Že ten jeho dotek, ten jeho pohyb s tím balonem a vidění fotbalu, jak dává ty průnikový při a všechno, byl skvělý prostě. No a ještě mi řekněte, jak moc pro vás bylo těžké se rozloučit z repre. Říct to poslední. Tak díky, kluci. Je to pak už definitivně udělal tady Ivan Hašek, za to můžou Turci. Který mě ještě přemluvil na závěr ještě. Jasně. Tak to jsem už dělat neměl, takže tam jsem se oficiálně rozloučil po tom Euro 2008. Na druhou stranu to ale ukazuje, že tu lásku k tomu nároďáku, k fotbalu, jako, že vidět, že jsi chtěl. Že? No, do mě hučilo tak dlouho, až jsem podlech. No já to měl snadný, protože já jsem před tou situací, že bych to řekl, nikdy nebyl, protože já jsem se zranil před mistrovstvím světa v Německu. Jasně. A myslel jsem si, že teda dobré, že přijdu o mistrovství, ale že se ještě někdy do nároďáku vrátím. A už jsem se nikdy nevrátil. Takže můj poslední zápas za nároďák bylo vítězná baráž s Norskem v roce 2005 to bylo, na Spartě. A už jsem od té doby jsem nikdy nehrál, takže já jsem vlastně odcházel na té největší vlně. Že jsem nosil vlajku, jedeme na mistrovství, jedete taky, ještě si pamatuju, jsem nějaký transparent. No a vidíš, jak to dopadlo. To si vzpomíná, já měl zrovna tu novou sádře, dělali to kolečko, tak vždycky kam přiběli, odběli, já tam teprve přikulhal. No takže vlastně já jsem nikdy nebyl v situaci, že bych musel říct, končím v nároďáku, protože už jsem potom nebyl povolávaný. Ne, už jsem zdravotně, už jsem to prostě nebyl v takovém stavu, abych pomohl. No. Jasně. Ale pojďme to ukončit nějak pozitivně. To naše... To umíš, jo? Zkusím to. My už jsme to trošku tak jako nakousli, jo? Ale vy už o tom mluvit můžete, protože vy už do repre jako teď nepatříte. Tak jak vypadají kalby prostě na reprezentaci? Tak za nás byly lepší, za nás nebyly mobily. Jako měli jsme na to vzít taky, jak na hřišti, tak i mimo hřiště, to nám šlo taky, no, to musíme přiznat. Předpokládám, že samozřejmě to většinou bylo jako na konci toho turnaje, jasně, že jo? Vždycky. Jo. Během toho šampionátu prostě se to dodržuje. Před začátkem srazu, to jsme měli už takovou tradici, že jsme se sjeli z toho světa, z té Evropy, z těch klubů, a ještě před oficiálním srazem, tak jsme zašli na společnou večeři, dali jsme si u toho nějaký pivko, tohle popovídali, ale pak už začal ten sraz a už jsme jeli jenom ten fotbal, a pak samozřejmě po těch akcích domov, teda po konci toho srazu, nebo po těchto velkých turnajích, tak samozřejmě byly nějaký větší oslavy. Ty to říkáš tak, jakože... Jako... Já si vzpomínám, když jsme jeli do Anglie v 96. tak tam s námi jel jeden jako partner svazu a vez jako pivo s námi. Jasně, jako, jo, na ten, my jsme tam měli takovou tu základnu s naší. A my říkáme, jako, jo, máte toho dost, jo, máme toho dost. A říká, jo, jasný, dobrý. No a tak jsme porazili Německo, nic, no ale potom jsme porazili vlastně tu Itálii, no tak tam se to nějak strhlo po tom zápase, že jsme nešli spát v 11. A potom jsme udělali ten postup a po základní skupině jim to pivo došlo. Jako, takže to není jenom po turnajích, ale tam jsme to jeli tvrdě, teda jako, já si někdy pamatuju, že tam přišel Dušan Uhrin za Jirkou Němcem asi ve 2:30 ráno, jsme tam pořád seděli s klukama a povídali si o tom zápasu. Víš, co to kecáš? Byli jsme tam na tom hotelu, ale popili jsme tam to pivko a říká, tak co, Jirko, není už čas? A Jirka říká, Trenére, až bude čas, tak půjde, v klidu, máme to pod kontrolou, dobrý. A on, jo, tak když to máš pod kontrolou, dobrý. Jak mu to vyšlo psychologicky. Já tam seděl jako mladý kluk, že jo. Posloucháš kapitána. Takže se kapitán tam seděl, Jirka, on byl jako, Jirka toho moc neřekl, Němec, ale když jako bylo něco potřeba říct, tak řekl, tak jako tenkrát se dohodl s trenérem a jo, takže vidíš, že to není jenom po turnajích. Ono se po těch zápasech totiž blbě chodí spát jako brzo. Nemůžeš spát, nemůžeš usnout. Tak... Protože se ti to všechno honí v hlavě, ten adrenalin, ten stres, teď si vyhrál, prohrál jednou z toho, jo, nebo prostě jako dobrý to rozebrat s těma klukama. Jo, a to pivo je dobrý pak na spánek, aby si spal. To si okecáš vždycky. A stalo se někdy, a teď nemyslím v repre, ale kdykoliv jako během vaší kariéry,
že jste třeba k zápasu nastupovali s nějakou jako lehkou opičkou na zádech? Jsi říkal, že chceš zakončit pozitivně, Ne, to se mi nestalo. Okay. To se mi nestalo. Já možná v okresním přeboru teď. To se mi fakt jako nestalo. Akorát vím, že jsme hráli třeba tu baráž, jsme hráli z Belgii, tak tam jsme byli na Štířině a tam byl takový golfový trenažer. Tak my jsme byl den před zápasem, že jo, a teď jsme tam bouchali po večeři, že si dáme ještě pár rán, nějaký to. No a teď jako už bylo 11, takže už bychom měli jako na pokoje, tak všichni jako, tak jsme se zdvíhali, že jdeme. A Pepa Chovanec tam tenkrát nás trénoval a říká, Šmíco, pojď tady, ty jsi ještě zahrát. Já říkám, no ale zítra jako hrajeme. A říká, pojď, ty nehraješ, pojď. ty nepůjdeš od začátku. A říkám, no tak jo, no, takže takový to bylo jako různý. A ne, byla to sandál, jako to nejde. To nejde ani to. Já se neptám náhodou, já se ptám ještě v kontextu toho hokejového mistrovství světa, protože nedávno Kuba Voráček v jednom z rozhovorů prozradil, že vlastně nejlepší zápas v NHL, který odehrál, co do počtu bodů, že měl myslím 2 góly, 2 asistence, tak bylo, když měl ještě na žíle. Tak... Jenže oni od toho ledu, my ten hokej chodíme hrát. A já třeba někde zůstanu večer, jako někdy, že jo, se stane, že zůstaneš a jdeš ráno na ten hokej. Jasně. A tam ti to naopak jako pomůže, tam si vypotíš a ten letí příjemně. A když nemůžeš si sednout zase, tak příjemně tě chladí, ale ono, kdyby si měli hrát ven na sluníčku, kde 30 stupňů a 90 minut tam běhat, kuse, tak to nedáš. Jako, to by nedal ani Kuba Voráček, to se s ním vsadím. Přece jenom tenhle podcast se jmenuje Vsaď se, že? Tak pojďme si tak trošku jako vsadit, zatipovat si, jak to dopadne. Jaký výsledky bude mít ve skupině český tým proti všem soupeřům a na kolikátém místě skončíme? Dobře, tak jdem na to, no, tak jo. Tak začni. Na to. Tak první zápas Portugalsko-Česko, já dám 2-1 Portugalsko. Já budu optimista, já dám 1-1. Hezky. Dobře, druhý zápas Česko-Gruzie, 3-1 Česko. No, já tady ale budu tak zase optimista a dám 1-0 Česko. No, to moc optimistický. A Česko-Turecko pro mě 1-0 Česko. A tady to bude divoký výsledek, tak tady tipuju, že to skončí 2-2. Tak teď je těžký odhadnout to místo, ale u tebe bychom skoro na prvním místě, teda bych řekl. Druhý jasně. A... No já podle mých propočtů budem taky druhý. Hezky. No tak. A pak, že to neukončíme pozitivně, že jo. Přesně tak, no. A soutěžní otázku máme i pro vás, pro naše sledující. Který český fotbalista odletěl z Eura na otočku z Anglie do Prahy a proč a v jakém roce to bylo? Napište nám na naše sociální sítě. Chlapi, díky moc za to povídání, který minimálně pro mě bylo neskutečně příjemný. Díky moc. Já doufám, že se na Euro na šampionátu někde osobně potkáme. No a minimálně se určitě potkáme ještě jednou tady, až se ten šampionát rozběhne, aby jsme si o tom zase hezky popovídali. Já taky děkuju za pozvání. Ahoj. Těším se na to. Jo, těšíme se a budeme fandit. Budeme fandit. Díky, že jste tenhle podcast sledovali a těšte se na další.